Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi přivítat vás tady na revizi Ústí na téma Milada, jezero Milada. Jsem ráda, že jste dorazili i dneska, když máme vlastně první díl druhého ročníku. Setkali jsme se tady naposledy minulý červen, tak jsem ráda, že vás tady vidím znova. Jsou tady známé tváře, jsou tady lidi, kteří jsou tady možná poprvé. Tak vás tady vítám. Mě jmenuji Jitka Žambochová a spolu s dalšími lidmi děláme revizi Ústí a rozhodli jsme se ji dělat kvůli tomu, abychom nějakým způsobem pomohli našemu městu nastartovat se k lepšímu a zdravějšímu rozvoji. Tohle jsou naše nějaké východiska, kterými my se řídíme a které se snažíme dodržovat. Já jsem tady přesně před rokem a půl říkala, že v Ústí je strašně silná skepse, že lidi, kteří se o něco aktivně zajímají, tak po dvou letech vyhoří, tak mně se to podařilo už po roce. Takže jsem ráda, že jsme tady teď a doufám, že to budeme dělat nějak šetrněji. Ty východiska, děláme to odborně, snažíme se, abychom zvali lidi z různých oborů, abychom zapojovali do těch témat odborníky, kteří na to koukají každý z jiného úhlu, aby se vlastně dokázali nakonec shodnout konstruktivně na nějakém celistvém řešení. A zároveň se snažíme být pozitivní, někdo to může vnímat jako takovou zbytečně růžovo-brýlovou akci, ale pro nás je to strašně důležité, aby to ty lidi bavilo, abychom my se s váma mohli bavit na té rovině vlastně pozitivní, aby se tam netahaly zbytečně nějaké negativní emoce. A zároveň jsme nestranná platforma, to znamená, jsme ochotní bavit se vlastně s každou politickou reprezentací, která bude chtít město nějakým způsobem posouvat. Takže to jsou východiska revize. Díky nim se podařilo sem dostávat relativně velký počet lidí na témata, která jsou velmi, řekněme, brána jako nedostupná. Takže jsme velmi rádi, že vás tady vidíme zase. A minulý ročník bylo těchto pět témat, které jsme vybrali jako klíčová, ale to jsme se rozhodli, že půjdeme víc do města, víc ke konkrétním projektům, které se teď řeší, které se i díky revizi rozeběhly, jak uvidíme za chvíli. Minulý ročník se nám sem podařilo dostat spoustu různých hostů, byli tady zástupci z vlády, byli tady zástupci z měst, byli tady odborníci na různá témata, architekti, krajináři, dopraváci a tak dál, přírodovědci. A zároveň jsme zvali i gympláky třeba, abychom tady ty všechny lidi nějakým způsobem dostali k jednomu stolu a aby se naučili spolu komunikovat a viděli, že vlastně tam není žádná bariéra, jestli ten člověk je vysoce postavený odborník někde na IPRu v Praze a gymplák tady v Ústí nebo kdokoliv, tak vlastně, že se spolu můžou úplně normálně bavit. Tak, co se tedy podařilo? Co se podařilo za tu dobu, co jsme se neviděli? Podařilo se to, oni se mě vždycky ptají, co je vlastně ten největší úspěch revize. A já říkám, to je jeden můj takový zážitek, když jsem šla u parku tam nad Setuzou, pardon, nad Chemičkou, tam jak je takový parčík, kam moc lidi nechodí, a seděly tam dvě holky s kebabem, takový ty teenagerky, prostě 17 let a tak, a oni jedli ten kebab a listovali si naší brožurou a strašně se tam horlivě bavili o brownfieldech, tak to je pro mě ten úspěch. Pro mě není úspěch to, že tady teď sedíme v tady tom počtu, pro mě je úspěch, že ti mladí lidi, kteří sem chodí, se potom dál zajímají o to město a vznikají iniciativy, jako třeba ULO debaty, si možná znáte a tak dál. Takže jsem ráda, že inspirujeme další lidi a že se čím dál tím víc lidí zajímá. Díky vám a díky kampani, kterou jsme rozjeli na konci minulého ročníku, se podařilo vytvořit tuhletu brožurku, možná ji znáte, je to vize Ústíčka, vydali jsme ji nakonec v nákladu 2000 kusů a obletěla jak celé Ústí, tak i vlastně spoustu míst v jiných městech a dostala se na místa, kam měla, doufáme. No, zároveň se podařilo dělat nějakou osvětu na středních školách, v rámci různých přednášek v jiných městech, kde si nás zvali, abychom jim řekli, jak tady na to jdeme, protože ty iniciativy, které se snaží nějakým způsobem natáhnout lidi do dění ve městě, tak vznikají čím dál tím víc a my jsme za to strašně rádi. A jsme rádi, že můžeme někoho inspirovat, takže když se nás potom Říčany, lidi z Říčan, jakožto města, který je často umisťovaný na první příčky, co se týče kvality života v ČR,
tak když oni nám volají a ptají se, jak to mají dělat, tak máme vlastně radost, že město, které je bráno jako velký problém, Ústí nad Labem inspiruje města, jako jsou třeba Říčany. No a zároveň bychom chtěli poděkovat třeba holkám, které pořádali na podzim tady ten blešák v městských sadech, že oni nás oslovili, jestli můžou vlastně dělat dobročinný blešák, jehož výdělek půjde na revizi Ústí. Takže jsme rádi, že vlastně to spousta lidí přijímá za svoje a budeme rádi, když se k nám zapojíte a nějakým způsobem, když budete mít nápady, tak nám o nich třeba řeknete. Tak a teďka k těm konkrétnějším věcím, které se podařily. Je to rozhodně to, že se teď na městě intenzivně diskutuje vznik kanceláře architektury města, což je odborný útvar, ve kterém sedí non-stop v pracovní době třeba 5 lidí, kteří se o to město starají a kteří vlastně drží v rukou koncepci toho města, data a tak dál. A vlastně je to takový styčník mezi politiky, mezi veřejností a odbornou veřejností, který vlastně funguje jako městský architekt, ale samozřejmě v dnešní době, kdy to město je tak komplikované, tak je super, když tam sedí těch lidí víc a když jsou z různých oborů. Takže jsme rádi, že teďka na tom panuje jakási shoda, nebo řekněme minimálně jedná se o tom a doufáme, že k té shodě nakonec dojde. Další věc, která se daří, je spolupráce s univerzitou Jana Evangelisty Purkyně. V roce 2020 bude velká mezinárodní konference, za kterou my teda žádný zásluhy nemáme, ale vlastně ku příležitosti tady ty konference, která se bude týkat městského plánování a právní otázky městského plánování, tak vlastně vyjde, my tomu říkáme bratříček brožury, bude to jakýsi překlad do angličtiny, takže budeme moct šířit vlastně to, co se v Ústí děje i mimo Českou republiku. No a proč tady dneska jsme? To je jezero Milada a to je jeden z našich, řekněme, klíčových projektů v tady tu chvíli, protože cítíme, že i díky revizi se podařilo ten projekt jaksi poštouchnout dál a že existuje nějaká vůle bavit se o budoucnosti jezera Milada a my budeme rádi, když k tomu budeme moct nějakým způsobem přispět třeba tady tou revizí. Takže dnešní téma Milada a co s ní dál? My vlastně všude píšeme, Milada je nedospělé jezero. Spousta lidí si to vůbec neuvědomuje, ale Milada se začala napouštět relativně nedávno, řekněme před 15 lety, omlouvám se za tady ty přibližná čísla. A vlastně je tam provedena nějaká základní rekultivace, jsou tam nasázené stromy, ale spousta z vás, kteří tam jezdí, tak vidíte, že možná to není všechno, že možná je potřeba ještě trochu energie do toho jezera dát a vymyslet vlastně, jako rodič se snaží směřovat svoje dítě, tak my musíme tu Miladu se naučit jakoby fungovat zpátky v tom městě a v těch okolních obcích. Takže to je to dnešní téma. A když se bavíme o Miladě, tak je hrozně důležité říci, že to není jenom to jedno jezero, ale že tady vzniká nějaká, že to je vlastně téma celé té podkrušnohorské bývalé hnědouhelné pánve, nebo řekněme současné a bývalé hnědouhelné pánve, a že těch jezer má vzniknout mnohem víc a je velká otázka, co se všemi těmi jezery bude. K tomu se ještě dostaneme. Takže to je měřítko vlastně řekněme regionální. Pak máme měřítko samotného toho jezera, to znamená urbanistické měřítko. Jak je ta Milada napojená na obce, jakým způsobem se chová ta krajina těsně okolo Milady, kudy vedou cesty, kudy vedou silnice, má se tam znova vracet nějaká cestní síť a tak dál. Takže to je měřítko řekněme okolí toho jezera. Pak máme měřítko úplně nejnižší, to je měřítko místa. To je vlastně to, když vy tam přijedete, jakým způsobem se tam cítíte, jestli tam je stín, jestli tam je místo, kde se dá vykoupat, jestli tam je místo, kde můžete trávit čas malým dítětem, jestli tam je, řekněme, občerstvení a tak dál. Takže to je vlastně o těch charakterech těch jednotlivých míst a o tom využívání dennodenním toho jezera. To je dneska pro mnohé z nás velmi problematické, spousta těch skupin tam vlastně ani nemůže trávit čas, o čem se ještě dneska budeme bavit. Takže to jsou 3 nějaká prostorová měřítka a my schválně ještě přidáváme to 4., což je měřítko komunikace a koordinace. Ono to vypadá tak absurdně, že stavíme tu komunikaci jako na úroveň něčeho fyzického, ale my si myslíme, že tohle je velmi opomíjená součást vlastně plánování města a plánování krajiny, nebo řekněme práce s krajinou.
Protože i když my se rozhodneme, že na Miladě něco bude, tak bychom se měli rozhodnout nějakým způsobem společně. Měli bychom o tom všichni vědět a měli bychom být schopni říct vlastně, kdo je za co zodpovědný, kdo to jezero má spravovat a kdo má jaké pravomoci a vlastně rozumíme si. Tak a teďka zpátky k tomu regionu. Ono, tohle to jsou věci, kterými my se hodně často chlubíme. Je to Český středohoří, Krušní hory, Tyský stěny, Labský Pískovce a to je to, co najdete ve všech průvodcích. Jenomže, mezi tím, tady v tom celém místě, kde jsou všechny ty města, máme tu Hnědouhelnou pánev. A to jsou ty věci, kterými se už tak často nechlubíme. To je prostě třeba zámek Jezeří a Hnědouhelná pánev. To, tím se chlubíme možná u nějakých, řekněme, seriálu Pustina nebo Rok ďábla a tak dál, ale už to není něco, co bychom jako dennodenně chtěli vídat a co bychom chtěli dávat na ty pohlednice. Takže to je to dnešní téma, vlastně ta zanedbávaná a zamlčovaná část našeho regionu. No, tohle to jsou Lužické jezera. Lužice leží kousek za hranicema. V 70. letech to tam vypadalo takhle a dneska to vypadá takhle. A teď my bychom se chtěli vlastně dostat k tomu, co k tomu vedlo, jestli to je jenom o tom nakreslit nějaký plán a prostě ho jako poslat dál a udělat to, nebo co to vlastně znamená, jestli se to má dělat, nemá dělat, jestli jezera mají smysl nebo nemají smysl. Takže vidíme, že v té Lužici se to vlastně podařilo velmi intenzivně dodělat a teďka je to obrovská rekreační plocha. Nejenom rekreační. No a tohle to je dnešní Podkrušnohoří. Podkrušnohoří, kde máme napuštěné jezero Milada, kde máme napuštěné jezero Most a v budoucnu, řekněme kolem roku 2050, teďka zase střílem čísla, omlouvám se, tak tady vznikne nějaká nová jezerní krajina, která bude potenciálně vlastně obrovskou šancí pro ten region, aby se nějak znovu nastartoval nějakým směrem. To, že to je dneska Hnědouhelná pánev, a musíme se s tím nějak vyrovnávat, to je jedna věc, ale ukončování těžby a revitalizace je běh na dlouhou trať, který může vést k tomu, že to tady bude mít úplně jiný charakter a že budeme žít v oblasti, kde je spousta cyklostezek, spousta rekreačních ploch, produkčních ploch a tak dál, a že to může velkým způsobem ovlivnit i hospodaření s vodou v kraji a tak dál. Takže otázka je, co vede od tady toho k tady tomu. Dozvíme se za chvíli zase. No a teď už k samotnému tomu jezeru. Takhle vypadalo území okolo Milady kolem roku 1842. Milada je dneska někde tady. A vidíme, že tady byla nějaká klasická síť prostě obcí, vesniček, který tam byly pravděpodobně celý středověk. Tady se dostáváme, že tam ještě pořád jsou. Tady už vidíme, jak se nám rozlejzá Ústí. Tady nám vede takováhle trať, nová, v té době vybudovaná. Tohle jsou ještě 50. léta, ty vesnice tam pořád ještě jsou. No a najednou, tady je snímek z roku 87, se začíná těžit. Nebo to už se začalo mnohem dřív. Takže vzniká Milada, vzniká Hnědouhelný lom. A potom, vlastně v 90. letech byla obrovská otázka, co s tím. Byla tady taková jako velmi kontroverzní v té době kontroverzní vlastně idea toho napustit to vodou a udělat takzvanou hydrickou rekultivaci toho místa, to znamená takzvaná mokrá varianta. Jestli si pamatujete, měli jsme tady na revizi pana architekta Jana Jehlíka, který říkal, že když on o tom, u toho byl v těch 90. letech, tak si všichni ti těžaři jako klepali na čelo, že prostě to nemůže nikdy vyjít a že bylo velmi těžké vlastně najít tu schodu a protlačit to. Takže Milada něco nemožného v té době, jo? Jenom abychom věděli, že něco, co v té době bylo považovaný za jako velmi kontroverzní a problematický projekt, vlastně o 10 let později stojí a nikdo to nespochybňuje. Takže rok 2003, Milada se napouští, 2006, napouštíme, 16, tak. A teďka, když se podíváme dneska, v dnešní době, tak jestli jste si všimli, tak tady dřív vedla ta trať. Takhle. No a dneska to území, vlastně to jezero je zpátky napuštěný, ale ten život se tam jakoby vůbec nevrací zpátky.
a tím nemyslím život jenom ve smyslu, že se to má nějak dramaticky osídlit rodinnýma domama a tak dál, ale myslím to tak, že není tady naprosto cestní síť, chybí tam napojení cyklostezek, chybí tam vlastně dostupnost MHD, ty obce se k tomu jezeru neumí ještě jako úplně vztáhnout, takže vlastně řeší, jakým způsobem toho jezera můžou využít, nebo jak se k němu mají vlastně postavit. A podívám se tady na tahák. A zároveň ta krajina okolo toho jezera není tak úplně divoká a přirozená, jak bychom si představovali, protože jak vidíme, jsou to nějaké jakoby velmi genericky nasázené stromy, je to nějaká krajina, která působí úplně jinak než okolní krajina, což je v pořádku, ale my se vlastně ptáme, jestli tohle je ta rozmanitost, kterou od toho území teďka očekáváme. A i když vidíme, vlastně, když jste na Miladě, tak kontrolní otázka, kdo z vás jezdí na Miladu, kdo z vás nikdy nebyl na Miladě, zvedněte ruku, upřímně. Dobře, tak teď, kdo z vás byl na Miladě? Super. A kdo z vás tam jezdí pravidelně, jednou týdně třeba? Super. A kdo tam jezdí tak zhruba jednou ročně? Super, takže to je takový mix. Takže řekněme, že Miladu znáte víceméně, jezdíte tam, ale pravděpodobně tam nejezdíte zas tak často, jak byste třeba mohli v budoucnu. Dobře. Tak a teď vlastně k těm věcem, když vy na tu Miladu jedete. Možná máte problém najít ten správný autobus, možná máte problém jako my, že přejedete na úplně jinou zastávku, než byste chtěli, protože to tam třeba ještě úplně neznáte, nebo si začtete a najednou jste někde v Chabařovicích. Takže dostanete se tady na tu krásnou silnici, prostě, kde přebíháte s tím kočárkem, který do toho autobusu stejně nedostanete. Dojdete tady nahoru, tam stojí Tojtojka, v podstatě jediná ve svém okolí. No a potom, než se tam dostanete, tak je vlastně léto. A tady takhle si vyndáte vlastně to svoje sportovní náčiní a jdete s ním tady tou krásnou promenádou dolů k tomu jezeru, protože dál už se nedostanete autem a tam se dostanete na tu krásnou pláž. Ta pláž je skvělá, jediný problém je v tom, že starý lidi se tam nevykoupou, protože potom se špatně chodí. To stejný, nemůžete si tam udělat krásné fotky na písečné pláži, jak byste si možná někteří přáli. A tak dál. Takže prostě ty materiály jsou jako velmi diskutabilní a je potřeba se na to podívat znova a nějakým způsobem to vlastně dál řešit. Ale nebudeme to rozporovat, samozřejmě na Miladě je život, je tam spousta sportovců, kteří ji dneska využívají a kterým nevadí, že to tam musí tahat od toho auta. Jestli někdo zjistíte, od koho je tahle ta fotka, tak budeme moc rádi, protože bychom ji chtěli používat. A není to vůbec košer. Takže Milada, co s ní? Spousta z vás to má naprosto jasno. Většina řekne vůbec nic, což je pro mě naprosto fascinující, protože si nedokážu to nic úplně představit. Tak ale pak někdo říká, tam musí být divoká příroda, protože tam hnízdí nějaké ptactvo, nebo já nevím co, takže by to chtěli jakoby vrátit do té, jakoby, řekněme, divoké přírodní, řekněme, až jako krajiny. Někdo zase říká, já tam chci mít prostě ovce, já tam chci mít stádo ovcí, musíme prostě se naučit znovu hospodařit a tak dál. Někdo řekne, tam má být přečerpávací elektrárna a zásobárna vody, protože ta jezera nejsou schopná vlastně nějakým způsobem ekonomicky vracet to, co se do nich musí každý rok za tu údržbu vlastně dávat. Někdo říká, to má být jenom pro sport, tam prostě to má být teda i sportovců a tam nemají psi co dělat, tam nemají žádný ovce co dělat a tak dál. A někdo zase říká, my tam chceme mít kulturní festival, chceme tam prostě mít jako Colors of Ostrava prostě festival a to je všechno. A obce zase můžou říct, my se tam potřebujeme rozvíjet, my myslíme, že tam by bylo super rekreační zázemí a tak dál. Takže spousta z nás, spousta z vás má velmi jasný názor na to, co by tam mělo být. A proto tady dneska sedíme, abychom se vlastně nějakým způsobem rozšířili navzájem, abychom zjistili, které ty pohledy na to jezero je potřeba vnímat
A není to o tom, že tady budeme vymezovat pozice, že někdo řekne, já jsem přírodovědec a potřebuju tam to a to. To je naprosto v pořádku, že to řekne, ale nemůžeme si bránit v tom, že někdo říká, ale my na tom budeme strašně prodělávat, to nikdo nebude chtít, to jezero, když ho budeme muset jenom spravovat a nic z toho nepoteče zpátky. Takže jsme tady dneska proto, abychom vlastně našli co nejširší paletu tady těch vlastně zájmů a těch činností a potřeb, který to jezero musí splňovat. A pak je to o tom najít jakoby vhodný mix všech tady těch věcí ideálně a poskládat je tak vedle sebe, nebo vedle sebe, spíš spolu k sobě, aby to fungovalo co nejlíp. Abychom mohli potom potenciálně připravuje se zadání, bude se připravovat zadání pro krajinářskou urbanistickou soutěž. Takže cílem je to, abychom tady dneska probrali ty možnosti, aby to zaznělo a aby se s tím mohlo počítat potom v rámci toho zadání té soutěže. Tak, ale co je cílem? Co je cílem toho jezera? Cílem je to, aby všechny tyhle ty tři složky fungovaly, aby byly udržitelné. To znamená, aby ta krajina fungovala ekologicky, aby byla soběstačná, co se týče vody, aby tam to hospodářství vodní, aby tam to přírodní klima vlastně fungovalo. Další věc, aby byla sociálně udržitelná, to znamená, aby to jezero mělo nějaké zázemí těch obcí, aby ty obce se nebály vlastně k tomu jezeru přistupovat jako k nějakému, zase naopak, jakoby zázemí svému. To znamená, že oni dělají tomu jezeru záda a to jezero dělá zase ten výběh vlastně těm obcím. No a další věc, ekonomická udržitelnost, což už jsem tady zmínila, udržba těch jezer, udržba Milady stojí ročně, tuším, 10 milionů korun. Když tak mě opravte potom, omlouvám se. Což znamená, že potřebujeme, abychom vlastně dokázali té vody využít, když už napouštíme ty přehrady, pardon, jezera a tak dál. Takže je to vyváženost tady těch tří složek. Někde uprostřed toho by zase měla ležet naše Milada. Tak a teď k tomu samotnému procesu, jak se toho vlastně docílí. My si stojíme za tím, že bez kvalitní, dobře zadané krajinářsko-urbanistické soutěže to nepůjde. A jsme hrozně rádi, že tahle ta myšlenka dostává jakoby mnohem větší relevanci teďka napříč vlastně těma aktérama, který do toho můžou vstupovat, ať už je to správce jezera PKU, nebo ať už jsou to obce, že si uvědomují, že prostě to nevymyslí někdo jen tak na koleni, že to není věc, která by se měla zadávat z ruky, což ani úplně dobře nejde, že to není věc, která tak jakoby vznikne a že je potřeba skutečně vytvořit zadání, které bude participované, to znamená, vytvoří se nějaké pracovní skupiny z normálních lidí, řekněme normální veřejnosti, zároveň se do toho zapojí odborná veřejnost, zároveň se do toho zapojí představitelé těch obcí, stát, lokální spolky, občanské a tak dál. A všichni tady ty lidi by si měli být schopni jakoby sednout. Hledat na tom zase nějaké jakoby místa, kde dokážou spolupracovat, aspekty té práce, které do toho potřeba zanést a potom vznikne zadání, které by se mělo vysoutěžit v rámci té soutěže. To znamená, ideálně by to měla být mezinárodní otevřená soutěž. Nevím, jestli to znáte, ale když tak ještě pak to proberem. No a tohle to jsou nějaké tři otázky pro dnešní večer, kterými se budeme tak průběžně zabývat. Jak se budeme domlouvat? Jak se domluvíme, jestli tam chceme spíš ty slunečníky nebo ty ptáky? Jestli tam chceme spíš tu přečerpávací elektrárnu nebo tu divokou přírodu? To znamená, kdo to bude řídit? Kdo vlastně za to bude zodpovědný? V koho my vložíme tu důvěru, že řekne, já jsem tady ten lídr a pojďme se o tom bavit. A další věc, jak bude probíhat ten proces. Jakým způsobem vlastně můžeme docílit toho, že Milada bude nasměřovaná s nějakým dle nás jakoby udržitelným směrem rozvoje. Jak se toho docílí? Není to snadné, takže tohle jsou nějaké tři otázky, které teď ukazuju i našim přednášejícím a diskutujícím, aby si je zapamatovali. Já je pak ještě zmíním znovu, abychom se k tomu nějakým způsobem mohli vyjádřit a zkusit na to přijít. Tak. A to je ode mě teď vše. A já pozvu na pódium našeho prvního přednášejícího, kterým je pan inženýr architekt, já kecám, pardon,
kterými pan inženýr Petr Lenz, ředitel palivového kombinátu Ústí spravujícího jezero Milada. Poprosím vás na pódium. Děkuji, to jasně. Hezký večer, dámy a pánové. Jak říkala paní kolegyně, architekt skutečně nejsem. Já jsem strojař, takže možná některé ty mé vyjádření nebudou tak úplně sofistikované, tak jak to tady podala paní kolegyně, ale budu se snažit v té své prezentaci vám přiblížit některé záležitosti, které si myslím, že pro spoustu lidí z vás jsou už běžnou záležitostí, protože už jste několikrát slyšeli. Pro spoustu lidí z vás to třeba budou v některých případech i novinky. A já doufám, že v tom globále to potom přispěje k tomu, abychom mohli potom odpovídat, pokud se nám to podaří, na ty tři otázky, které jsme si měli zapamatovat, tak doufám, že jsme si je všichni zapamatovali. Ono už na tom, v té předchozí prezentaci tady zazněla celá řada poměrně důležitých faktů a souvislostí. Já se je pokusím i v té své prezentaci trochu ještě jednou připomenout ve vztahu právě k té Miladě, aby bylo zřejmé, a možná už v některých těch částech budu odpovídat i na některé ty otázky, aby bylo zřejmé, co se tady vlastně dělo, co se tady děje a hlavně, co se tady do budoucna ještě dít bude. Tak, to, co tady zaznělo, to, co tam bylo na těch předchozích slidech krásně vidět, tady v tom regionu, díky tomu, co tam máme ty dva krásné obrázky, tak tady vzniklo něco jako hnědé uhlí, což je v podstatě to zásadní, co tady začalo před zhruba 150 lety ovlivňovat tady ten region. Díky tomu v podstatě došlo k tomu, že se tady nastartovalo všechno to, co je tady, ale to je ten společný jmenovatel, ten rozvoj toho regionu. Ono to, ten rozvoj samozřejmě má nějakou svou daň. Ta daň vypadala potom takhle. To je prostě záležitost, která předurčila to, že v té lokalitě, o které se teď momentálně bavíme, to vypadá tak, jak to vypadá. To znamená, že tam došlo k výstavbě nebo k otevření tohoto lomu, ze kterého se potom vytěžilo toto množství hnědé uhlí a zemin. Vznikla tam tím pádem v podstatě obrovská prohloubení, se kterou bylo potřeba něco dělat, jak už tady zaznělo, mokrá varianta byla zvolena jako ta tehdy nejlepší. A na základě toho se v podstatě postupně začala rozvíjet ta diskuze, jakým způsobem a kdo a proč by to vlastně měl potom nějakým způsobem dávat dohromady. Je potřeba tady k tomu říct ještě jednu důležitou věc. Ta těžba nejenom tady v oblasti té Milady, ale v celém tom Ústeckém kraji byla v té době, kdy se vracím k tomu předchozímu slejdu, takovou nějakou celospolečenskou objednávkou. To znamená, v podstatě došlo k tomu, že ta společnost potřebovala pro ten rozvoj, potřebovala pro ten start toho regionu, pro to nastartování toho průmyslu, energetiky a tak dále, mít nějaký hnací motor. To bylo to hnědé uhlí. Ten hnací motor samozřejmě je tady od té doby, minimálně pokud se budeme bavit o konkrétně Miladě, to znamená od roku 77, respektive 1977, kdy se ta Milada, nebo ta tehdejší lom Chabařovice, začal otevírat a kdy se v něm začalo těžit. V tom mezidobí došlo k tomu, že samozřejmě vlivem určitých celospolečenských změn se rozhodlo o tom, že tato lokalita jako taková bude první, kde vlastně ta těžba jako taková se ukončí. Co to znamená? Ono to znamená to, že vznikne nám tady taková krásná vodní plocha, která je součástí těch dalších vodních ploch nebo toho systému, který se teprve chystá. Ale jedna z těch věcí, která nám tady zůstává, tak to je pořád to, co bylo na tom předchozím slajdu, to znamená, pořád nám tam ještě pod tou zemí zůstává to uhlí. To znamená tou jednou z těch zásadních otázek do budoucna. Když chceme řešit tu budoucnost té Milady,
tak je to, že se musíme nejprve naučit žít s tou pradávnou historií, to znamená s tím uhlím, které tady bylo, je a bude. To, že ho někdo vymaže z papíru, nebo na papírech, respektive se prohlásí, že ty zásoby už jsou odepsané, jsou neevidenční a tak dále, to ještě neznamená to, že zmizí z povrchu zemského. Ono to tak prostě není a ani to tak být nemůže. Takže konkrétně tady v okolí té Milady se musíme smířit s tím, že při tom plánování musíme nějakým způsobem vnímat to, že to uhlí tam pořád je. Ono to není o tom, že by za 10 let někdo přišel a řekl, my to uhlí potřebujeme. O tom to není. Ono to je o tom, že je potřeba to vnímat, že to tak je a je potřeba s tím nějakým způsobem pracovat. A to soužití, ta symbioza toho budoucího rozvoje a té pradávné historie právě spočívá v tom, že se musí vytvořit podmínky pro to, aby ta pradávná historie nebránila tomu budoucímu rozvoji. Což je jedna z podstatných věcí, která se tady v té oblasti, ale nejenom v oblasti Milady, ale i v oblasti celé Ústeckého kraje musí vyřešit. To, že to není otázka jednoduchá, to možná celá řada z vás sleduje, když se občas pustíte televize a díváte se na zprávy, jak se tam naši politici hádají, co se týče horního zákona, surovinové politiky, energetické politiky a tak dále. Přepnete si na další program, tam se hádají v Německu, pak si přepnete dál, tam se hádají ve Francii. Ono to je v podstatě všude stejné. To znamená, Česká republika není výjimkou. My jsme na tom úplně stejně jako všude jinde. A teď, když se přeneseme tady z toho celkového makropohledu do toho mikropohledu do oblasti Milady, tak ta situace je tady úplně stejná. I tady prostě musíme se naučit s tím žít. Což je jedna z těch věcí, která, a teď už možná budu odpovídat na některé ty záležitosti nebo na některé ty otázky, které případně někdo z vás i bude mít, která se za poslední rok a půl podařila nějakým způsobem vyřešit, najít kompromis a v podstatě to území jako takové z hlediska blokace z titulu toho, že tam je to uhlí, vyřešit, odblokovat. Máme připravené řešení, které v případě toho, že se zrealizuje, tak v podstatě umožní tu budoucí symbiózu té pradávné historie a té požadované budoucnosti, to znamená toho rozvoje. Tak, je tady důležitá jedna věc, která už tady také zazněla. A zaznělo to už při té první diskuzi, kdy jsem tady byl zhruba před rokem, kdy tady právě pan architekt Jehlík zmiňoval to jednání s těmi těžaři, jak tady tehdy říkal, že se nás bál, když tam k nám chodil. Tak ono to bylo o tom, že to rozhodnutí o tom ukončení těžby je poměrně jednoduché. Ale je potřeba samozřejmě si říct, co bude dál. A to tak už úplně jednoduché není. To jsou konec konců i ty obrázky, které tady paní Žembochová před chvílí promítala. To znamená, je potřeba udělat nějaký průnik všech těch množin, které tam vlastně byly, a pokusit se najít něco, co bude odpovídat tomu největšímu průniku těch zájmů v této dané oblasti. No, a když jsme tady byli u té Milady, tak my jsme byli první, kde vlastně v tom velkolomu se přestalo těžit. A jako první jsme se začali seznamovat s tím, že vlastně, když se řeklo to A, tak to B nikdo neřekl, protože to nikdo říct ani nemohl, protože to nikdo neuměl a nikdo to neznal. To znamená, měli jsme před sebou celou řadu technických, ekonomických, ekologických a legislativních překážek, které se postupně snažíme, nebo snažili jsme se a snažíme a budeme se snažit vyřešit. Je to taková v podstatě velká laboratoř, na které se učíme úplně všichni. V průběhu celého toho období jsme se snažili s celou řadou z vás, se zástupci obcí a tak dále, hledat nějaké řešení, právě to B, to znamená to, co tam bude. A to řešení se hledá od roku 1996. To, že to je takovou hrozně dlouhou dobu, tak to svědčí o tom, že to skutečně jednoduchá záležitost není. A my jsme tady na té cestě ve spolupráci s obcemi v podstatě se přesvědčili všichni společně o tom, že to je záležitost, která skutečně není, ale vůbec jednoduchá. A na základě toho jsme se dostali do situace, kdy z takové té počáteční euforie
a stanovení několika termínů, kdy už v podstatě ten stát, to znamená my jako správce toho území, to území vememe a předáme ho ke správě obcí, tak ono se to postupně ten proces začal brzdit, protože se zjišťovalo, že tam je celá řada ještě nevyjasněných otázek, na které na některé z nich odpovědi už jsou, ale na některé do současné doby ty odpovědi se stále hledají. A ono bohužel třeba i v té oblasti legislativní dochází k tomu, že se nám tam některé otázky, některé vyřešíme, a některé se nám tam bohužel zase dostávají další, nové. No, co je podstatné? Podstatné je to, a já to říkám všude, kde na téma Milada mluvím, tak to je to, že jsme byli první, kde se ukončila těžba. Byli jsme první, kdo měl ty negativní zkušenosti, byli jsme první, kdo začal hledat nějaké celkové řešení. A já pořád pevně věřím v tom, že budeme první, kdo to řešení nejenom vymyslí, ale kdo ho také zrealizuje. Což je věc, pro kterou se snažíme skutečně tady v tu chvíli udělat všechno. Co je důležité? Možná celá řada z vás si klade otázku, ono už to tady zaznělo. Kdo by měl být tím, takovým tím hybatelem, to znamená, kdo by to měl vlastně všechno koordinovat? A proč tady v tu chvíli je to PKÚ, to znamená ten, kdo tam předtím tu obrovskou díru udělal? A kdo tam vlastně předtím těžil to uhlí? No, těch důvodů je tady v tu chvíli několik. První důvod je ten, že když se podíváte třeba na různé jiné stavby velkého rozsahu, dálnice, příprava nových přehrad a tak dále, jsou tam obrovské problémy jenom třeba v jedné oblasti, a to je výkup pozemků. V podstatě dohoda se všemi majiteli, tak aby se ta stavba vůbec dala zrealizovat. Což u Milady v tomto případě je poměrně jednoduché, protože ty pozemky jako takové jsou z 99% naše. To znamená, ta situace minimálně v této oblasti je výrazně jednodušší. Co se týče těch dalších záležitostí, které s tím souvisí. Proč my? Celá řada lidí se nás ptá, co tam vlastně na té Miladě takovou dobu děláte. Je vás několik set v PKÚ a co tam vlastně celou tu dobu na té Miladě vymýšlíme? No, ono to není jenom o té Miladě. Ono, ta Milada je jenom tady ta tečka. To zelené, co je tady na té mapě republiky, tak to jsou vlastně lokality a to jsou místa, kde my jako PKÚ řešíme podobné problémy, jako je Milada. To znamená, snažíme se nějakým způsobem vyrovnat s nějakou historií, snažíme se tu historii dát do určité symbiozy se současností a připravit tam nějakou budoucnost. Takže to jenom na osvětlení toho, proč některé věci děláme my a proč ta Milada jako taková je pořád ještě třeba částečně pod námi, protože, jak jsem říkal, je tady. To znamená, je to v tom regionu, kde nějakým způsobem se snažíme působit. Je to pro nás důležité z toho důvodu, že v podstatě ty zkušenosti, které sbíráme v těch jiných částech republiky, tak je potom přenášíme právě i sem, tady do té části. Což je poměrně důležitá věc. Na základě toho v podstatě jsme za posledních 10 let navázali spolupráci s výzkumnými ústavy, vysokými školami a tak dále. Jak jsem říkal, je to jedna velká laboratoř, na základě které se v podstatě učíme a připravujeme podmínky pro to, co bude dál. Co bude dál? To už tady ten jeden z těch slajdů, co měla paní Žambochová, bylo krásně vidět. To znamená, my jsme teď tady, to je hotové, napuštěné a tady to všechno je teď před námi. To znamená, když se podíváte na ty obrovské plochy, tak to jsou lokality, které nějakým způsobem řešíme. Vytvořil se za poslední období takový poměrně zajímavý tým, který postupně předkládá od roku 2015 vládě různé návrhy, jakým způsobem postupovat tak, aby tady celá ta lokalita toho Ústeckého kraje se po ukončení té těžby toho hnědého uhlí mohla zase nějakým způsobem plynule rozvíjet, ale hlavně smysluplně rozvíjet. To znamená, abychom v těch ostatních částech, to znamená, když se nebudeme dívat jenom na tu Miladu a na ten most, který už jsme napustili,
ale na ty ostatní jezera, která se teprve chystají, tak když tam řekneme to A, tak abychom už v té době měli připraveno to B, C, D a tak dále a tak dále. To znamená, abychom se po 15 nebo 20 letech nemuseli zabývat tím, kde ten průnik těch množin, těch zájmů jako takový tady v té oblasti nastartujeme. Aktuální situace. Díval jsem se na to, jak jste se hlásili, kdo na Miladě byl, alespoň jednou, kdo tam nebyl a kdo tam chodí často. Vy, co tam chodíte často, tak samozřejmě tam v současné době vidíte nějaké změny. Já jsem hrozně moc rád, že za ten rok, který vlastně uplynul od té doby, co jsem tady byl naposled, tak těch změn se tam událo, ale hlavně je tam připraveno k tomu, aby se děli hned několik. A jsou to změny, které samozřejmě nenastaly za ten rok, nebo nepřipravily se za ten rok, ale je to výstupem z nějaké práce z předchozích let, kdy jsme se vlastně postupně snažili nějakým způsobem najít v těch jednotlivých oblastech ty nejpřijatelnější řešení, které by se snad mohli trefovat do budoucna, do těch budoucích plánů a do těch budoucích vizí. Když to řeknu velmi stručně, jsou to záležitosti komunikací. Když tam dnes chodíte, vidíte, že se tam v podstatě staví, že se tam dělají komunikace různých povrchů, různých typů, tak, aby si tam každý v podstatě našel to své, ale aby to současně sloužilo i tomu účelu, který potřebujeme, to znamená zabezpečení provozu celého toho území. Když to všechno dobře dopadne, letos se začne dělat toto všechno. To znamená potřebné inženýrské sítě. Což je v podstatě základ toho, abychom se mohli nějakým způsobem potom výrazným způsobem pohnout dál a postoupit o ne jeden krok, ale 2, 3 nebo 5 kroků z hlediska toho celkového řešení. Z hlediska takových těch příjemnějších záležitostí, které nejsou až tak stavebně náročné, ale vám všem, kteří tam chodíte, zpříjemní život, to je třeba to, co celá řada návštěvníků kritizuje, ten přístup do té vody, pláže, že tam není písek, vysvětloval jsem to tady vloni, proč tam není písek, nechám to případně na pozdější dobu. Tak jedna z těch věcí je ta, že se nám podařilo, nebo vytvořili jsme společně nějaký projekt, který už v tuto chvíli by se měl realizovat. Předpokládám, že když to dobře dopadne, tak na začátku druhé poloviny tohoto roku. A výstupem z toho by mělo být to, že všichni, kdo tam potom přijdete, to znamená na příští letní sezónu, tak už tam budete mít výrazně příznivější vstup do té vody, abyste se tam skutečně mohli koupat a abyste si tam mohli tu vodu jako takovou užívat. No, to nejzásadnější, to je tady. To je to, co už tady zaznělo. My jsme vlastně po takovém tom období toho, kdy jsme řešili ty různé překážky, problémy a tak dále, a především v tom posledním roce začali skutečně velmi intenzivně s celou řadou z vás diskutovat o tom, jak to území vlastně do budoucna uchopit. Co by tam mělo být? Co by vlastně mělo být tím výsledkem, tím průnikem toho, těch různých zájmových skupin, které do toho území chodí, ale především, které tam chodit budou. To je právě záležitost té architektonické soutěže, kterou, tak jak říkala paní Žembochová, tak bychom chtěli v nejbližších dnech vyhlásit, bude skutečně otevřená, bude skutečně na mezinárodní úrovni a chceme, aby i v té porotě, která vlastně bude vybírat ty nejlepší řešení, tak aby skutečně v ní zasedli odborníci, zástupci obcí, tak aby skutečně jsme mohli, nebo věděli jsme, že to, co vybereme, tak je skutečně předpokladem pro ten průsečík vlastně těch všech zájmů. A vytvořili si vlastně ty nejlepší podmínky pro to, abychom věděli, co tam bude dál. Jakmile tu soutěž doděláme, tak samozřejmě budeme mít to, co už mělo být kdysi před těmi 15 nebo 20 lety, budeme mít to B. To znamená, budeme vědět, co by tam asi mělo být to nejlepší, aby to skutečně mohlo do budoucna sloužit lidem. Je tam ale jedna důležitá věc, a to je potřeba si uvědomit. Než se začne realizovat to, co vyjde z té soutěže, tak se bavíme o časovém období několika let. Několik let, protože to samozřejmě musí projít nějakým procesem, musí se na to sehnat finanční prostředky,
musí se to všechno zúřadovat, to znamená získat na to stavební povolení a tak dále, a tak dále, a tak dále. A to je skutečně proces, který je poměrně dlouhý. A ti z vás, kteří tam chodí teď, tak samozřejmě vidí, jak to tam vypadá teď. To znamená, nejsou tam sítě a nějakým provizorním způsobem se tam snažíme, to samozřejmě nejfotka tady z Milady, snažíme se tam ve spolupráci s poskytovateli těch služeb, které hledáme zase na bázi otevřeného řízení, vám tam zpříjemnit ten život. Ale to mezidobí jako takové chceme už právě ve spolupráci s vámi uchopit jiným způsobem. To znamená, aby jsme si to čekání na to konečné řešení nějakým způsobem zpříjemnili. To znamená, nebavme se o provizorních řešeních, ale bavme se o přechodných řešeních. A přechodných takových, který skutečně už budou mít nějaký řád, které budou odpovídat nějakým konkrétním našim představám, tak, aby skutečně, když tam přijdeme, tak jsme byli spokojení a hlavně spokojení jsme odcházeli z toho území. To znamená, že se nám tam líbilo a budeme se tam chtít zase vracet zpátky. To znamená, chceme se tady od toho v tom přechodném období dostat k něčemu daleko příznivějšímu. Ne třeba zrovna tady tomu, ale něčemu, co do toho území bude pasovat a co by skutečně nám ten život tam zpříjemnilo. Všechno to, co teďka tady říkám, je vyznačeno tady na tom slajdu, na takovém schématu. Asi není potřeba, abych o něm povídal dál, protože si myslím, že to případně bude téma ještě pro další, kteří přijdou po mě, nebo eventuálně pro nějakou další diskuzi. Každá lokalita, a Milada nevýjímaje, sebou, tím, že to je skutečně velká oblast, tak sebou nese celou řadu problémů, jak jsem říkal, technického i legislativního charakteru, ale i celou řadu takových různých mýtů, fám, v některých případech až konspiračních teorií. A ta Milada samozřejmě nějaké má. Já se pokusím je v rychlosti jenom projít, protože si myslím, že celá řada z vás se případně na to bude chtít zeptat a když byste na to nedostali prostor, tak abyste alespoň odcházeli s tím, že jsem se pokusil každého toho tématu v krátkosti alespoň dotknout. Nelze stavět HLU, už jsem to říkal, symbioza s uhlím. Na Miladě se nám podařilo nějakým způsobem připravit to řešení. To znamená, berme to tak, že ta pradávná historie v tuto chvíli už nám skutečně tu budoucnost neblokuje. To znamená, to řešení jsme našli. A jsem za to hrozně moc rád, že se nám to podařilo. A nebylo to skutečně vůbec jednoduché. Prosakující skládka. Celá řada lidí říká, já se tam nikdy koupat nepůjdu, protože tam je skládka a ta voda tam prosakuje. Prosím, neprosakuje. Podívejte se na naše stránky, tam uvidíte to, jakým způsobem nezávislá organizace, to znamená krajská hygienická nebo krajský zdravotní ústav, dělá rozbory vody. Ta voda je skutečně velmi kvalitní, téměř parametrů pitné vody. Neutěsněná sloj, že nám tam to jezero utíká, neutíká. Ta sloj je skutečně utěsněná dostatečně, to znamená, to jezero jako takové nemá kam v tuto chvíli utíkat. Špatná stabilita svahu a hrozí protržení hráze. Svahy jako takové skutečně problematické byly, jsou s tím problémy, právě to je to přijaté technické řešení, které bylo na začátku, když bylo to A a nebylo to B, ale já si myslím, že v současné době je to ve stavu, kdy se nám podařilo ty největší problémy vyřešit, nehledě na to, že tam máme takový speciální monitorovací systém, který v případě toho, když by tam někde byl nějaký problém, tak on nám dá varovný signál, na který případně můžeme nějakým způsobem zareagovat. Protržení hráze, žádná hráz tam není, takže tím pádem ani nehrozí protržení hráze. Rozprodané pozemky, celá řada dotazů. My jsme za tu dobu, co ten majetek vlastníme, tak jsme neprodali ani metr čtvereční. A metr čtvereční neprodáme do té doby, než budeme vědět, že na tom prodeji jako takovém je celková shoda, a že to bude v souladu s tím celkovým koncepčním řešením, které se tam bude připravovat. Málo aktivit, rybářský revír, motorové čluny. Je to záležitost, kdy už na to odpovídám poměrně často. Nastavili jsme tam na začátku skutečně pro některé hodně tvrdý a nepříjemný režim.
ale děláme to proto, že jednak to území chceme ochránit a jednak to děláme proto, že chceme vám tam vytvořit co nejpříjemnější podmínky, když tam přijdete, abyste skutečně přišli do prostředí, které má alespoň nějaký řád. Bráníme využívání jezera a tak dále a tak dále. Ne, není to tak. Je to zase o tom, co jsem říkal teď. Ten režim je teď skutečně tvrdý. Je přísný, ale děláme to proto, protože se snažíme všichni k tomu území nějakým způsobem chovat. Až se to všichni naučíme, až vyřešíme to, co tam do budoucna bude, a budeme přesně vědět, jakým způsobem se k tomu území budeme chovat, pak můžeme začít povolovat. Opačně by to bylo fakt špatně. Je to vyzkoušeno z minulosti, nefunguje to. Daleko víc to bolí. Tak. Co je podstatné? Je toho opravdu hodně, co je potřeba ještě na té Miladě udělat. To tady konec konců už bylo řečeno. Té práce je před námi neuvěřitelné množství. My jako podnik tu práci nemáme jenom na té Miladě, máme to i v těch ostatních lokalitách, tak jak to bylo vidět tam na tom, na té mapce, kde byly takové ty zelené fleky na té mapě České republiky. Ale znovu, jak jsem říkal, Miladu my považujeme skutečně jako takovou srdeční záležitost, protože to je první lokalita a jako první, jak jsem říkal, chceme dokončit. Rozhodně to není o tom, že bychom ji chtěli dokončit tak, že bychom si tam chtěli něco dělat pod pokličkou, že bychom si tam chtěli dělat něco bez účasti veřejnosti, odborníků a tak dále. Tak to není. Chceme prostě tady na to téma diskutovat, proto budu rád, když budeme tady na jednání nebo na podobná setkání s vámi mít možnost chodit, diskutovat o tom. Jsme připraveni v podstatě s kýmkoliv z vás se sejít, bavit se o tom a je to úplně jedno, jestli se budeme bavit na odborná témata nebo jenom skutečně se budeme bavit o názorech. Je to prostě o té diskuzi. Bez té diskuze tu lokalitu jako takovou dohromady nikdy nedáme. Takže já bych byl hrozně moc rád, kdyby v té další fázi, kterou vlastně ta Milada bude mít před sebou, kdyby jsme na to téma opravdu mohli tady o těch věcech diskutovat. Rádi budeme za vaše názory, budeme se s nimi určitě zabývat a já věřím tomu, že když se nám podaří tu diskuzní nějakou platformu nastartovat, takže ten výsledek bude ten, k kterému by to mělo spět. To znamená, že tu Miladu opravdu dotáhneme za pár let tam, kde bychom ji od začátku už chtěli mít. Takže to je za mě všechno a já vám děkuji za pozornost. Děkuju. Já jsem dneska strašně měkká, vůbec ne. Ani sebe, ani pana ředitele jsem neutla, takže teďka já teďka nedám prostor pro dotazy, jo? Pamatujete si je? Pamatujte si je. Ještě tady máme papíry, můžete si je napsat. Já teďka už bude jenom jedna přednáška a pak bude diskuze, jo? Abychom se dostali. Tak já teďka pozvu na pódium našeho dalšího a tentokrát už posledního přednášejícího a tím je už skutečně pan inženýr architekt Zdeněk End, který je garantem projektu Příměstský park Soutok z Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy. A já mu předám slovo a on už ještě bych vám řekla, proč pana inženýra architekta my tady dneska zveme. A je to z toho důvodu, že jsme hledali vlastně nějaký relevantní projekt, který by mohl být nějakým předobrazem té naší Miladě, protože, jak už tady řekl pan ředitel, vlastně je to téma velmi neprobádané, protože takhle velké měřítka projektu se u nás příliš nedělají, takže jsme hledali a našli jsme Příměstský park Soutok. Takže já předávám slovo a předávám. Dobrý večer, já děkuji za úvod a slibuju teda, že zabičuju, aby bylo víc prostoru na tu diskuzi. Já pracuji v Institutu plánování a rozvoje v Praze a jsem z kanceláře krajiny a zelené infrastruktury a jak už bylo řečeno, jsem manažerem projektu Soutok. Takže
Požadavek byl takový, aby ten můj příspěvek byl inspirativní, trošku odlehčený, takže jsem si dovolil to rozdělit do takových 4 pěti kapitolek, kde je můj sen. Nemusíte se bát, bude to sice docela osobní, ale ne tak intimní, abyste se museli červenat. Pak bych rád pohovořil o kontextu toho území a o vlastním projektu Soutok a možná bychom se mohli dostat tady k vaší milátce a říct nějaký názor. Takže tady je ten můj sen. Já v 92. jsem si koupil časopis Vesmír a ten byl celý věnovaný teorii Gaia, Země jako živá bytost od Jamesa Lovelocka. Mně se to strašně líbilo, protože ten vědec tam říká, že vlastně Země je živá bytost a jsou tam, ta její funkce se stává z různých aktivit, které na sobě závisejí a jsou navzájem na sebe odkázaný. A že vlastně tady v tom pojetí nejde o soutěž a zajistit růstu, ale že v podstatě jde o spolupráci, aby ten celý organismus přežil. A ten můj sen je takovej, že vlastně se to bude učit ve školách. A když se začne učit ve školách tato teorie, tak automaticky přijde náš pocit odpovědnosti za celek a nebudeme se muset rozčilovat s politikama, který eventuálně mají třeba nízký sociální cítění nebo inteligenci a nestarají se o to, jak ten celek funguje. Tady teda, když jsme v těch anketách, zvedněte ruku, komu se to nelíbí. A zatleskejte, komu se to líbí. Super. Děkuju, takže to byl první průběžný kamen, můžeme pokračovat. Ten kontext je takový, že vlastně se nacházíme na jihozápadě Prahy, kde je 1300 hektarů příměstské krajiny, což znamená, že je trošku zanedbaná a nachází se jako vedle zastavěného území. Navíc je to unikátní útvar říční nivy Beronky, takže tam jsou nějaké cenné biotopy přírodní. Je tam možnost sportovního využití a rekreace a je tam taky nějaká historická stopa. Když se podíváme dál, jako konkrétně, tak kolečko. Tak vidíme, že tam je řeka Vltava, řeka Beronka, tady jsou hranice Prahy a vlastně dneska je ta oblast vymezená tady tím zájmovým územím, ale z logiky věci si myslím, že ten příměstský park nebo ta koordinace vlastně aktivit v tom území by měla zasahovat i do přes Černošice do Středočeského kraje. A možná i k Berounu, protože z logiky věci to je jeden morfologický útvar říční niva. Ten projekt Soutok je vlastně o koordinaci aktivit na území a vlastně bych vám rád představil nějaký proces, jako nepředstavím vám nějaké studie nebo výsledky, ale chtěl bych hovořit o tom procesu, který vede k nějakému výsledku, jak doufám. Rád bych vám řekl něco o těch kvalitách území, takže tady máme kapitána z přívozu z kazína, který říkal, že vozí celkem spokojený a šťastný lidi, protože v tom území jsou místa na rozhraní zástavby a otevřené krajiny, které vypadají jako v parku, ty lidi, co se tam můžou rekreovat. Jsou tam i krásné místa, kde můžete mít nějaký estetický zážitek z krajiny a současně tam můžete provozovat jogging a rekreaci. Pak tam jsou oblasti, které jsou vlastně přírodně cenné a mají kvalitu takovou, že se tam dají pozorovat živočichové a můžou se použít k nějaké aktivitě environmentálního vzdělávání. A pak tam jsou taky momenty, kdy se tam snoubí historická stopa
zámku z Braslav a zásahy dnešní moderní doby, takže se tam dá i dobře interpretovat vlastně ten přeryv těch úrovní časových. Takže se zdá, že to je takový ráj na zemi, ale bacha, úplně tak to není. Protože jsou tady problémy, které spočívají v vlastně v nadměrné fragmentaci toho území, je tam nějakých 350 vlastníků, 5 městských částí a město Černošice. A jsou tam záměry, které vlastně by poškodily tu krajinu. Je tam třeba záměr splavnosti Berounky, pak se tam intenzivně bude těžit štěrkopísek. A jak jste viděli, tak tam je i vlastně nějaký impact vlastně té moderní doby. Tím, že dneska to území nemá nějaký koordinovaný rozvoj nebo nemá vizi, tak vlastně ty zájmy tam jsou hodně silný a protichudný a dochází k nějaké exploataci té krajiny a vlastně poškození těch přírodních hodnot. Já pracuji v tom IPRU, což je teda instituce urbanistická, a tam jsme se zamysleli a přišli jsme na to, co s tím. Jste zvědaví? Tak bacha, jo. To řešení je příměstský park, jo. A tady si všimněte, tady toho vzorečku 1+1 jsou 3, tak to není chyba, ale jistě jako spousta z vás ví, že to je výraz pro synergii, že když se v nějakém složitém organismu vlastně spojí síly k jednomu cíli, takže ten výsledek není prostý součet těch kvalit, ale že tam dojde k nějakému kvalitativní skoku a může to být 1+1 jsou 3. A ten příměstský park teda spočívá v tom, že je to vlastně manažerský nástroj, který by měl zajistit sdílenou, vlastně utvoření sdílené vize pro to území, vlastně na základě nějakého participativního procesu, o kterém se tady mluvilo, měl by zajistit vlastně koordinovanou správu toho území, kde ty aktivity by v budoucnu vlastně nepůjdou proti sobě, ale půjdou vlastně k jednomu cíli. A i přesto, že je tam 5 městských částí a město Černošice a spousta vlastníků, tak doufáme, že se nám to podaří, nebo tomu příměstskému parku se to podaří ukočírovat, aby to, co tam bude vznikat na jednom konci, aby mělo smysl a vlastně podporovalo to, co vzniká na tom druhém konci. To je vlastně ten základní účel tady toho příměstského parku. Už tady bylo teda sdělený, že vlastně ta oblast by měla se rozvíjet vyváženě po stránce ekonomické, ekologické i sociální. A současně ten příměstský park by měl budovat nějakou identitu oblasti a měl by být příležitostí pro vzdělávání. Takový předobraz jsou příměstské parky vlastně ve Španělsku, v Portugalsku, ve Francii a v Itálii. Jsou to vlastně oblasti, které mají podobné vlastně problémy jako my, že jsou trošku ty národy trošku jako bordeláři na rozdíl od Němců, který vlastně příměstské parky nemají. Takže vlastně ta inspirace byla v té Barceloně, kde vidíte, že vlastně ta záležitost není tak úplně rychlá. Vlastně tam vznikaly nějaké aktivity v 76. Pak tam vznikl nějaký nápad, že ten region by se měl spravovat jako celek. A pak vzniknul ten příměstský park v Barceloně, což je obrovská oblast, která vlastně funguje a má koordinovanou správu a vlastně na základě vyjádření těch ředitelů třeba v Lille
tím, že tam začal fungovat příměstský park, tak vlastně ty nemovitosti, co jsou okolo, tak šly o 30% nahoru. Takže vlastně to je i výhoda, jednak je výhoda té koordinace, že ta příroda prostě dostane to, co potřebuje, a současně i ten člověk taky dostane to, co potřebuje, nebo to, co, o čem sní. Ten příměstský park bude mít správu, která by měla zajistit, jak jsem říkal, koordinaci projektů a nějakých strukturálních zásahů do toho území. Bude zajišťovat denní údržbu a zlepšování stavu krajiny. Bude to taková platforma pro nějakou odbornou diskuzi a zapojení vlastně místních municipalit a místních vlastníků. Vy jste na tom líp, protože tady je jenom jeden vlastník, v Praze jich je 350. A současně se tam budou testovat takové jako opatření, jak dneska se zjišťuje, že dochází ke klimatické změně, tak opatření, které budou eliminovat nebo budou stříct ty klimatické změně. Dosavadní vývoj, vlastně ten projekt vzniknul někde do 2014, kdy byla schválená koncepce Pražských břehů a tady ta oblast jako byla doporučená, že by měla být spravovaná příměstským parkem. Na to navázalo vlastně díky naší aktivitě vlastně podepsání memoranda, což podepsali městské části, kterých se to dotýká, plus město Černošice s Prahou, že to budou řešit společně a že tam vznikne příměstský park. Na základě toho usnesení Prahy nám byl zadaný úkol za připravit založení příměstského parku. Pak je tam důležitý moment vzniku té platformy společně na Soutoku, což vlastně vzniklo na základě mezinárodní konference o příměstských parcích, kam jsme pozvali na 60 těch místních aktérů a oni jako vlastně byli překvapení, že to funguje a někteří říkali, že si vůbec nedokázali představit, že si můžou sednout ke stolu s tím protějškem a nakonec se vlastně dohodli na založení tyhle ty platformy společně na Soutoku, která připravuje vlastně řešení toho území a založení toho parku. S nima jsme připravili ten katalog záměrů, což je nějak jako kvantifikování vlastně těch potřeb místních, kde je to otevřený systém a je tam na 40 projektů takový karty projektů. A současně vlastně jsme zjistili, co chtějí místní a teďka jsme zpracovali nějaké podklady expertní, aby jsme zjistili, jak by ta krajina měla ideálně vypadat a co by tam mělo být a na co nemáme zapomenout. A teďka dojde k tomu, že vlastně se budeme dohadovat o tom, jak to vlastně udělat. Tady to nepřečtete, já bohužel to nepřečtu ani já, takže to přeskočíme. Ne, ne, tam jde o to, že ten postup vlastně je takový důležitý. Teďka připravujeme založení příměstského parku zapsaného spolku, kde by měly hlavní roli hrát městské části a vlastně majitele. Tenhle ten zapsaný spolek je přechodný období, než se nám podaří vlastně protlačit nástroj příměstského parku do zákona České republiky, což si myslíme, že by to mělo být stejně jako třeba v Itálii. Tady ten zapsaný spolek vlastně dostane nějakého ředitele. Teďka byl tady vlastně problém, kdo se bude starat o Miladu, tak kdybychom to analogicky vzali, tak by Milada měla zapsaný spolek, byl by ředitel, který by měl k ruce malej tým a vlastně ten projekt by tlačil dopředu. A ten projekt spočívá v tom, že v Praze se udělá takzvaný management plán, což vlastně je potřeba nejdřív se dohodnout s těmi místními aktéry, kdo co potřebuje, a pak se rozmyslet vlastně, jaký bude zadání ty urbanistické studie. Jo? Takže tam jde o nějakou strategii a diskuzi s tou platformou, de facto, jaký hodnoty jsou pro to území, pro ty místní jako podstatný. Takže dřív, než se bude kreslit studie, tak je potřeba, aby proběhla tady ta fáze, kde vlastně se pak z toho vznikne nějaký jízdní řád, co, kdy, jaký etapy dělat.
A jedna z těch etap je i ta studie krajiny. No a to je vlastně, jak jsem říkal, management plán. Na studii krajiny vlastně naváže územně plánovací dokumentace, která bude vlastně jako závazná, protože územní studie závazná není, ale územně plánovací dokumentace závazná je. A ten management plán, a to bude jakoby noty pro rozvoj toho území, a současně bychom rádi pak nějakým způsobem, doufám, že i ve spolupráci s vámi, protlačili změnu zákona, aby do českého právního řádu se dostal vlastně tady ten nástroj příměstský park, protože existují tady jako parky přírodní a národní, které jsou ze státní úrovně vlastně chráněné, ale to jsou území, kde jsou nějaké hodnoty, které se mají chránit. Příměstský park podle mýho má být pro území, který vlastně nemá tyhle ty hodnoty, které se musí chránit, ale vznikne vlastně jakoby ze spoda, že ta platforma nebo ty místní se dohodnou, co pro ně to území znamená, jakýkoliv tam chtějí mít. A pak si řeknou, jasně, takhle to uděláme a takhle to bude v zákoně a už se od toho neodchýlíme, nebudem odkázaný na politické turbulence a tak dále. Jenom pro ilustraci, tady je seznam vlastně podkladů pro tu územní studii, jo, že ono tady zaznělo, že vlastně se udělá územní studie a bude to vyřešený, ale já jsem přesvědčený, že předtím se musí udělat spoustu jako osahání toho území a jako by se to takzvaně přežvejkat jako z různých úhlů, aby pak mohlo vzniknout kvalitní zadání ty územní studie. Přijde architekt a měl by dostat fakt jako zadání, který bude hluboce propojený s těma potřebama toho území, protože nejhorší je udělat studii nějakou soutěží, která vlastně není propojená s tím územím. Jo? Takže kvůli tomu si myslím, že by měla předcházet fáze toho management plánu a nějaký koncepce území, nějaká strategie. Tady vedle tady těch podkladů ještě vlastně jsme vytipovali takzvaný jako krátkodobý projekty, které jsou strašně důležitý. A tady ten projekt je na zlepšení stavu krajiny. Takže vidíte, jaký je současný stav. A až bude fungovat příměstský park, tak to bude vypadat takhle. Kde vlastně v současném stavu tam jsou vykácené všechny stromy v lednu. A na základě nějakých vlastně těch podkladů, co jsme pořídili, jmenuje se to generál jako systémových služeb, tak tam je návrh, že by se tam ta niva měla vlastně revitalizovat a měl by se tam obnovovat lužní les. Teďka, já už jsem se na to vykecal, jsem se to chtěl nechat nakonec, ale nějaké vlastně zamyšlení nad tou Miladou. Jak jsem říkal, že myslím si, že by předtím měla, než se začne dělat studie, měla předcházet nějaká vlastně rozprava a za řízení odborníků, který s tím mají zkušenost, nejspíš asi ze zahraničí, vlastně připravit tu strategickou rozvahu. Já si myslím pro celý to území těch jezer, jako jo, ze kterého vypadne prostě, kde by bylo co dobrý, jak postupovat a na základě toho vznikne nějaký seriózní zadání té studie a pak by se měla podle mě vybrat jako zpracovatel studie a na základě vlastně hlubšího vlastně analýzy toho území by se ta studie měla zpracovat. Jinak to bude takový podle mě jako trošku plácnutí do vody. No, takže tam je zpracovat, pak se dostáváme k té územní studii, která by teda podle mě měla definovat dílčí projekty, aby se mohlo rychle jakoby zlepšovat ta krajina v nějakém, řekněme, v souladu s nějakým dlouhodobým vývojem nebo s nějakou dlouhodobou vizí. A pak je ta územně plánovací dokumentace, no a
Já si myslím, že byste měli založit Příměstský park Milada, který bude postavený tady na těch jednoduchých principech. Sousedství, souvislost, souhra, tak jako soutok v Praze. Takže děkuji moc za pozornost a jsem připravený zodpovědět jakoukoliv otázku. Troufám si říct. Já děkuji panu architektovi. Mě vždycky napadají věci, když ty lidi mluví, tak já vám je řeknu. Jo. Mě vždycky hrozně pomáhá, ať už u navrhování, nebo obecně, kdykoliv se cokoliv řeší, si pod těma barákama, nebo pod tím územem představovat nějakého člověka. A fakt mi to pomáhá. Třeba si řeknu, na tom náměstí stojí nějaký lidi už okolo, a teď jakoby, kterýho člověka já tam přidám, jako když tam navrhuji nějaký dům. A to stejně je s Ústím, jako s městem. Když si představíte Ústí jako člověka, jaký by byl, co by tak jako mohl potřebovat. A stejně tak u Milady, když si představíte, že to je nějaká mladá holka, která je, řekněme, před pubertou a najednou vy jako rodiče, všichni my jako rodiče toho jezera, vlastně se bavíme o tom, jakoby, jakým způsobem jí pomoct. Pokam jí necháme, řekněme, jakoby, naprosto liberální výchovu a do jaký míry se budeme snažit jí vychovávat nějak striktně. Co jí dovolíme, co jí nedovolíme, co dovolíme ostatním, aby jí dělali a tak dál. Má nějaký sourozence. Prostě vždycky mi pomáhá jakoby dívat se na to jako na nějakého človíčka, kterýho se snažíme vychovat, aby dokázal žít co nejplnohodnotnější a udržitelný život. Tak jenom to je proto možná i pro vás, pro nějakou diskuzi a tak dál. No a další věc, co mě napadla, že bych mohla nějakým způsobem propojit ty dvě přednášky, co teďka zazněly. A jak už tady padlo ústy ředitele PKU, pana Lence, tak teďka po přednášce pana architekta Enta, oni se vlastně shodli na tom, víceméně se shodli na tom, jak by ten proces měl probíhat. Nebo jsou tam nějaký velmi jakoby styčný body. Jeden z nich je, že se musí pro tu soutěž plánovanou vytvořit velmi dobré zadání. A to je něco, na co bychom si měli fakt dát pozor, abychom my těm architektům neřekli, tak nám tady prostě něco, co si myslíte, jako nakreslete a my pak to hodíme do šuplíku a vlastně nic z toho zase nebude. Zase nebude. Opakuju. A to zadání je vlastně důležitý proto, že pokud my se už vlastně ve fázi toho zadání společně se všema těma aktérama v tom území, politikama, spolkama, podnikatelema a tak dál, pokud my se teď dokážeme shodnout na tom, co vlastně budeme zadávat těm architektům, urbanistům, krajinářům, pokud se dokážeme teď shodnout, tak ty výsledky budou mnohem kvalitnější a použitelnější a vlastně budou sloužit k tomu, že výsledek té soutěže se potom použije a implementuje do té územně plánovací dokumentace. A jak už tady zaznělo, co není v územně plánovací dokumentaci, skoro jak by nebylo. To znamená, že aby územní plán počítal s tím, co se s tím jezerem má dít, aby krajský územní plán, takzvaný zásady územního rozvoje, aby s tím zase počítali. To jsou ty tvrdý dokumenty, kterými potřebujeme mít jakoby dobře udělaný, aby se něco jako nemohlo stát, aby se nemohlo stát, že se to území nerozprodá na chatičky a tak dál. No, takže to jsou ty dokumenty, na kterých opravdu záleží a který musí být jakoby cílem po té soutěži. A druhá věc je, to my tomu říkáme měkký dokumenty a vůbec jakoby to, jak se k tomu jezeru chováme. To znamená, aby tam byl nějaký kulturní program, abychom byli schopní se jakoby průběžně na těch věcech domlouvat. Takže je to nějaká koordinace a komunikace vlastně napříč celým tím procesem. No a třetí věc, co mě napadla, poslední, je to, že to jezero musí fungovat v každém okamžiku. A to je pro nás, pro všechny strašně důležitý, aby to nebylo tak, že se udělá nějaký jeden masterplan, který řekne jako za 30 let to bude vypadat takhle a prostě se najednou kopne do země a za 30 let se tam objevíme s novým jezerem. Takhle to nikdo nechce, že jo. My potřebujeme, abychom dokázali u toho jezera fungovat dneska, abychom tam dokázali fungovat příští sezónu a abychom měli nějakou vidinu do budoucna, ale zároveň dělali nějaký malý kroky vlastně každý den, abychom byli schopni to nějak naplnit, tu vizi. Takže to jenom jsem si nemohla pomoct. A teďka nás čeká diskuze. Tentokrát se podařilo sehnat opravdu skvělé složení. Já pozvu na pódium
naše dva přednášející. Prosím pana Lence a pana Enta, aby se sem vrátili. A poprosím, děkuji Jirko, můžeš to tady co nejvíc rozsvítit, to jde. Možná zaujměte kdekoliv pozici. Dneska jich tady bude hodně, takže snažili jsme se, aby jich tady bylo co nejvíc. Pozvu na pódium paní Gabrielu Nekolovou, národní manažerku programu Restart regionu, která už tady byla. Dobrý večer. Pozvu, já to vezmu tak zvláštně po pořadě, ne po pořadě. Pozvu pana ústeckého primátora, pana Petra Nedvědického. Pak máme tady paní starostku Trmic, Janu Aubrechtovou. Pana starostu Chabařovic, Josefa Kusebaucha. Tak, potom paní inženýrku Martu Šaškovou, která byla bývalou, která je bývalou referentkou jezera na odboru strategického rozvoje magistrátu. Tak a poslední, pan magistr Václav Beran, ekolog a zoolog, který se zaměřuje na ornitologii, taky u nás u Milady. Dejte si to tak, abyste to... Dobrý. Já poprosím někoho, kdo chce běhat. Děkuju. Já jsem zvyklá být tady, tak budu tady. Tak, já jsem strašně ráda, v první řadě jsem strašně ráda, že se nám podařilo dát dohromady takovýhle složení lidí. Že vlastně vidíte, že tady máme zástupce vlády, máme tady zástupce, nebo řekněme ředitele, správce jezera, máme tady odborníky, máme tady lidi, kteří pracovali na městském úřadě, máme tady starosty a primátora. Přijde mi to super, že jste dorazili. Děkuju vám všem. A vzhledem k tomu, jo, mám strašně důležitou otázku. Asi víte, že nám furt nejedou ty noční vlaky. A pan architekt End by tady s náma strašně rád zůstal díl. Bohužel, ten vlak nejede. Nejste tady náhodou někdo autem, že byste ho mohli vzít do Prahy? A máte volné místo? Tak se můžete pak seznámit. Super, tak to mám radost. Jinak ještě tady pár lidí, Bára Havrlova. Nevím, jestli tady Bára. Není, tak asi to vzdala. Tak to mě mrzí. Tak, děkuju. Co teď? Chcete, abych se ptala já, nebo máte otázky rovnou? Dobře, já bych se chtěla zeptat našich hostů, kteří ještě nemluvili, jestli mají dotazy na naše přednášející v první řadě. Tak paní Marta Šašková. Máme jeden mikrofon, bude to taková tichá pošta. Máte to zapnutý. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat pana architekta, kolik lidí pracuje ve vašem týmu na projektu Soutok? My ten projekt máme nastavený v tom IPRu, protože jsme tak trošku vědecký institut, tak podle nějaký metodiky managementu, takže vlastně já to vedu, mám k ruce kolegyni, která tam pracuje tak 2-3 dny v týdnu a pak máme celý vlastně tým napříč kancelářema toho IPRu, který vlastně já oslovuju, aby mi s tím pomáhali.
Ale důležité je to, že vlastně všechno vlastně zadáváme ven, že si vybíráme vlastně ty ateliéry, sociologii a všechny odborníky a děláme výběrové řízení a vlastně jim dáváme zadání, co od nich potřebujeme. A to zpracování té úlohy je v tom, že se s nimi scházíme, je to vlastně jako formát pracovní skupiny, jakože my že ovlivňujeme a vlastně jim do toho hodně kecáme. A oni, aby to dostali zaplacený, tak nás musí poslouchat a jdou nám na ruku, tak takhle asi. Tak předejte, když tak prosím, paní Nekolový. Tak já se také zeptám odvážně. Zmiňovala jste, kolik je na tom území majitelů, kolik se na tom setkává subjektů. Kdo financuje ty aktivity a celou tu realizaci? Z jakého zdroje je to financováno? No, tak zatím tu přípravnou fázi financuje Praha. Díky vlastně nějaký osvícenosti paní radní Plamínkovi minulý době se nám podle mě docela jako zázračně podařilo alokovat peníze, o kterých jsme si řekli. Takže tam máme vlastně peníze, vlastně dostatek v podstatě peněz na přípravu toho projektu. Ta příprava spočívá vlastně, pro mě teda jakoby končí, vlastně ta příprava trvá do zpracování té územní studie. Založení parku, a takže zatím to financuje vlastně Praha. Protože je to v zájmu Prahy, aby ta příměstská krajina pražská, aby i v souvislosti vlastně s tou klimatickou změnou nějakým způsobem fungovala a byla využitelná pro místní, pro město. A ta realizační fáze potom, ty konkrétní investice potom do toho území? To je ve hvězdách. Ne. Pracujeme taky na tom, aby to bylo v pohodě. Protože vlastně ten příměstský park Soutok, ten zapsaný spolek, vlastně má být nějakou strukturu jako organizační. A je potřeba to navlíknout tak, aby tam těch zdrojů bylo víc financování a aby také vlastně byly do toho zapojený vlastně ty místní, kterých se to týká a chtěli to. Jako. Jo, takže vlastně tam je ta synergie, ale my to děláme teďka, je to tím stylem, že my nevíme, jak to bude. Ale v podstatě si připadám jako takovej vlastně jakoby stopař toho procesu, kde vždycky něco uděláme, uvidíme, jak to funguje a pak si řekneme, co je potřeba, kterou páčku zmáčknout dál, aby to fungovalo, protože to vlastně neprošlapaná cesta tady v Česku. Já bych přeci jenom měla dotaz na naše tři představitele obcí, které tady máme a na jejichž území Milada leží. Tak jestli mi můžete po pořadě říct, co pro vaši obec z vašeho pohledu jezera Milada představuje? Jestli je to spíš problém, jestli je to spíš potenciál a jak vy osobně se stavíte k tomu, že by měla Milada být vlastně řešena v rámci vašeho volebního období následujícího? Tak já se s dovolením začnu, nebo si vezmu slovo jako první, protože za město vlastně jsem tady poprvé při revizi. Pro město Ústí to je určitě příležitost, ale musím říct, že je to zároveň obrovský závazek a domnívám se, že se nejedná jenom o město Ústí, že nám tady třeba chybí ještě další host a to je ta regionální úroveň, protože to není jenom to 17-leté děvče tady, ale zároveň se nám chystají další teenageři a myslím si, že my to musíme sledovat v tom celkovém kontextu, protože tady budeme v tom podkrušnohoří všichni. I to tady padalo, to odpovídá tomu, že to nebude park Milada, ale bude to park podkrušnohoří. Takže tohle to pro nás znamená a já jsem strašně vděčný za to, že dneska máme velmi silného developera, a tím je teda palivový kombinát, který věřím, že je schopen vlastně na tomto území nám nesmírně pomoci. My jako město jsme asi schopni iniciovat ať už kulatý stůl nebo připravovat potom územně plánovací dokumentaci a tak dále.
Děkuju. Já ještě než pustím ke slovu paní starostku, bych se chtěla zeptat, jestli tady náhodou není pan primátor Mostu? Dobře, nestihl to po zastupitelstvu. A pan primátor Teplic? Taky jsme zvali. Není. Dobrý. Tak pokračujem. Já bych je nerada vyřadila, kdyby tady náhodou byly. Tak já za nás jako za Trmice, my tam v porovnání teda s Ústím a s Chabařovicema u jezera máme katastrálně opravdu malinkaté území. Nicméně já za Trmice vnímám jezero Milada jako velký přínos pro rekreaci, pro volný čas lidí. Určitě se klaním k tomu, aby tam zůstala ta příroda zachovaná. A ono to vypadá, že se tam zatím nic neděje, ale před 5 lety, když se to jezero otevíralo veřejnosti, tak tam byly 2 pláže, jedna od Trmic, jedna od Habrován, nebo Hrbovic, a postupně, jak si tam lidi našli svoje zákoutíčka, tak se tam začaly budovat díky palivovému kombinátu další plážičky, takže kolem jezera už jich je několik. Kolem těch jezer, nebo kolem toho jezera přibyly altánky na odpočinek, přibyly tam lavičky, které tam ten první rok vůbec nebyly. Teď, jestli jste tam byli v nedávné době, tak už na jedné cestě je z poloviny udělaný ovál pro brusle. A jak jsme se bavili ještě před tímhle pořadem, tak na podzim by měl ten okruh být dokončený. Takže ono pomalými krůčky se to tam těm lidem trošičku přibližuje, ale je to běh na dlouhou tráť. A já vítám to, že tam lidi k jezeru si cestu našli a chodí tam rádi. Děkuji. No a já z hlediska Chabařovic bych řekla si tohle, jezdím na Miladu velice často, i několikrát týdně, a jako cyklista, jako plavec, a hrozně se mi na té naší části líbí, že tam je volná příroda. A jsou představy lidí, že tam je potřeba všechno zastavět a udělat různý kempy a chaty a všechno možné, aby se z toho těžili peníze, ale jak tam denně projíždím, tak si myslím, že taková ta tvrdá rekreace by opravdu mohla být na tom východě směrem k Ústí nad Labem, ale měli bychom nechat krajinu volně pro lidi, tak aby tam mohli jezdit na kole a podobně. A z toho tedy plynou i naše záměry, které máme na té části Chabařovic. Chabařovice mají katastr asi na polovině Milady, na té západní části, a tam nejsou úplně příhodná místa pro různé pláže a válení lidí a podobně, protože břehy jsou tam strmější. A my směřujeme teďka hlavně k tomu, že při těžbě uhlí došlo k likvidaci obcí. Tuchomyšl, Vyklice, Otovice a tak dále. A zrovna ty Vyklice byly docela známá obec a rozprostíraly se někde kolem ocelárny. A naším cílem teďka je, aby se ocelárna zrevitalizovala, aby už to nebyl žádný podnik výrobní, aby tam byly služby, aby tam bylo ubytování pro rekreanty, aby tam bylo i bydlení, trvalé bydlení. Protože my jako Chabařovice máme poměrně málo obyvatel, 2500, a vybavení jako okresní město, včetně 2 škol a podobné věci, takže velice těžce to ufinancujeme a rádi bychom, kdyby se nám podařilo obnovit Vyklice, ale ne v nějaké kopii z dřívějška, ale právě tou revitalizací ocelárny a potom ještě přistavením nějakých objektů, rodinných domů poblíž, tak aby tam vznikla osada Vyklice, a tímto způsobem bychom chtěli přispět teda k resocializaci toho území. Děkuju. Já bych měla přeci jenom ještě na každého ze zbylých 2 diskutujících po jednom dotaze. Na paní Martu Šaškovou. Vy jste byla referentka jezera na odboru strategického rozvoje magistrátu Ústí nad Labem. Mě by zajímalo, za tu dobu, co vy jste tam působila, jestli se z vašeho pohledu nějakým způsobem podařilo komunikovat s obcemi, jestli se podařilo komunikovat s aktéry v tom území a jak podle vás probíhá ta koordinace, jestli můžete nějak stručně z toho vyjádřit aspoň svůj pocit.
Tak já bych odpověděla asi takto. Podařilo se to částečně v určitém, řekněme, časovém období a v určitých segmentech, co se týká například těch sportovních skupin, kde jsme připravili workshopy vlastně s cyklisty nebo s kajtery. Takže v určité části se to podařilo. No. Dobře. A máte pocit, že to je na dobré cestě? Co se týče strategie Ústí nad Labem? Tak já doufám, že při přípravě nové strategie rozvoje města se podaří vlastně zapracovat co největší zájem na rozvoji jezera. A jak to tady pozoruju, tak vlastně vnímám velký posun. A možná jenom, jak jste tady zmínila Teplice, tak řekněme, že teď už tam není pan Kubera. Možná by stálo za to vlastně uvažovat nad souměstím Ústí Teplice. S tím potom souvisí ta dopravní situace, ale to už možná mluvím moc dlouho. Dobrý, děkuji moc. Pozvali jsme pana Václava Berana, který je, vy jste ekolog a zoolog, je to tak? Eba. Spousta lidí... Podle toho, co je potřeba zrovna. Jo. Ekoterorista. Aktivista. Jsem ráda, že tady máme takovou širokou paletu lidí. I proto jsme vás pozvali. Ale mě by zajímalo, spousta lidí tvrdí, že to nejcennější na Miladě je ptactvo, je ta příroda, která se tam stihla už vytvořit, a že by do toho nechtěli zasahovat vlastně těmi lidmi zpátky. Jakým způsobem vy to vnímáte? Vnímáte to jako nějakou věc, která musí existovat sama o sobě v tom místě, anebo si myslíte, že když se tam nějakým vhodným způsobem zaimplementuje i právě rekreace, nebo jako do jaké míry si myslíte, že to může narušit tu přírodu a do jaké míry je to vlastně v pohodě? Tak Milada samozřejmě nemůže existovat sama o sobě, jako divoká příroda je mezi velkými městy, má obrovský potenciál a prostě rekreačně je využívána, bude využívána a je to fakt, který prostě je potřeba brát v potaz. A myslím si, že to jde krásně skloubit a jak jsem slyšel pana ředitele Lence, tak doufám, že je to na opravdu dobré cestě, protože pro nás je klíčové slovo diskuze. Když tady budu za ty ekoteroristy, tak my jsme malá zájmová skupina, která jedná v rámci blaha nás všech, že? Takže sucho trápí nás všechny, globální změna a podobně, ale nestojí za náma žádné velké finanční zájmy ani silné lobbystické skupiny, takže velmi často jsme z té diskuze vyšachováni, odstraněni. A v poslední době se to mění a myslím si, že to může být ku prospěchu všem, protože právě to, že se u nás v České republice, není to problém jenom Ústí, ale celé republiky, nediskutuje, neplánuje, nepřipravuje na roky dopředu. Viděli jsme Španělsko, to bylo prostě 50 let od těch počátků založení toho příměstského parku. A prostě sice Španělsko není Německo, není to země, kde by se taky hodně diskutovalo a je to mnohem lepší. A u nás prostě tahle ta kultura ještě nenastala. A myslím si, že nastává a v tom případě jsem velký optimista, že se podaří to dobře skloubit. Pokud budeme přizváni do diskuze, jakožto ochranáři nebo prostě lidi, kterým jde primárně o přírodu, tak si myslím, že ty kompromisy jsou velmi slibné a zase vyvarujeme se tomu, že pak nastane to, co se třeba teď děje v případě přístavu na Miladě, kde prostě v minulosti se něco naplánovalo, město na tom trvalo prostě hlava nehlava a prostě nám už nezbývalo nic jiného, než prostě to bojkotovat a nyní leží u soudu žaloba prostě na to, co se tam teď děje. Je to špatná cesta pro všechny i pro nás prostě. Já velmi aktivně spolupracuju na Mostecku s těžaři v té měsíční krajině a tady u nás vlastně v celém kraji jsme se dostali do situace, že co se diverzity týče druhů, rozmanitosti přírody, jsme na tom skoro nejlépe v celé republice. Rozjel se nový program sledování ptáků, dlouhodobý, odborný. Po prvním roce výsypky a aktivní těžební území vyskočily jako druhově nejbohatší území.
což prostě svědčí o tom, že příroda má jednak obrovskou regenerační schopnost a také o tom, co jsme provedli té okolní krajině. Prostě zemědělská krajina je mrtvá, lesy jsou před zhroucením a opravdu ten náš region se z měsíční krajiny pomalu přetváří na něco, čeho si opravdu budeme vážit. A jde to skloubit i s kulturním využitím, se sportovním využitím i s nějakou samozřejmě výstavbou, ale je potřeba diskutovat a pečlivě to všechno plánovat. Děkuji moc. Máme tady první dotaz. Hned vepředu. Dobrý večer, Luboš Klabík. Poprosím, ještě pardon. V rámci diskuze, kterou teď povedeme, vás vždycky poprosím, představte se, ať víme, s kým mluvíme. Řekněte, odkud jste a jestli se chcete a primárně pokládejte otázky, je to vždycky nejlepší, jinak vás po chvíli utnu. Ale kdybyste si náhodou nepamatovali jména, tak se nebojte používat věci typu paní v pruhovaném tričku nebo pán se zelenou košilí. Já vám to dovoluju za všechny tady. Tak dobrý večer, Luboš Klabík z Benešova, architekt. Chtěl bych se zeptat pana Berana, jaký hodnoty z vašeho pohledu teda to jezero má? Já jsem někde čet, že za tu dobu té revitalizace se z toho stalo největší hnízdiště ptáků v České republice, což mě docela překvapilo, tak jestli to je třeba pravda, ale nejde mi jenom o ptáky, ale i třeba o tu přírodu, co vlastně z toho může i třeba v budoucnu vzniknout. Děkuji. Největší hnízdiště ptactva v republice to rozhodně není, ale je to jedno z nejdůležitějších zimovišť ptáků, vodních ptáků v České republice. Opravdu Milada díky té kvalitě vody, jakou má a tomu režimu, v jakém je nastavená, se stala opravdu jedním z 10 nejdůležitějších zimovišť vodních ptáků během pár let, co existuje. A i ten potenciál okolní je obrovský. Já vlastně Miladu nevnímám jenom jako jezero, ale jako celý ten prostor. Bylo tam, zaniklo vlastně mnoho obcí. Pardon. A v rámci středoevropského prostoru vzniklo poměrně unikátní území, které je vlastně prázdné a vlastně ukazuje se, že je velmi cenné. Tam prostě z hlediska těžařů nebo rekultivátorů se třeba celá řada věcí nepovedla. Lesní porosty nevzchází tak, jak mají, prostě někde usychají, roste tam rákos v lese, věc zcela zatracení hodná a to z toho území dělá prostě tu mimořádnost. Opravdu dneska ráno jsem sčítal metodou LSD, hezky jsem si zatripoval na Miladě a opravdu těch druhů, i zvláště chráněných druhů je tam hodně. Na tom vlastním jezeře nám toho moc nehnízdí, protože bylo naplánováno poměrně technicky, nejsou tam takové žádné zátočiny, vymělčené prostory pro ty ptáky, ale i tak se tam vlastně spousta druhů vrací, máme tam rákos, orobinec, vlastně to jezero pomalu zarůstá, takže ten potenciál je obrovský, jen je potřeba dobře plánovat ty aktivity, které se tam budou rozvíjet. Já bych tohle jenom stručně doplnila, když jsem se o Miladě bavila s geomorfologem z Ostravy, který se zabývá tou rekultivovanou krajinou okolo Ostravy, tak on mi řekl, že by Miladu upustil tak o polovinu a že potom by ty svahy byly v pohodě, jakože ty břehy. Takže jenom říkám, že jakoby my jsme se dostali do nějakého stavu a teď musíme řešit, jakoby, co s tím stavem. Že to nejde dělat tak, že co bychom bývali, byli udělali líp a tak dál. Takže pojďme se zabývat tím, co můžeme udělat do budoucna. Ale posíláme tady slovo dál dopředu. Druhý dotaz. Děkuji za slovo, dobrý večer. Jan Skalický, jsem z Prahy, firma Vodní cesty. Já mám otázku na pana architekta Enta. A výjdu z toho, co říkal pan ředitel Lenz. On tady říkal jednu věc, která z mého pohledu je nejdůležitější, to znamená, je tady tačí oblast, je tady prostě řada zájmů, ale ten nejdůležitější podle mě je, aby za našeho života, jak tady sedíme, vůbec tam něco vzniklo. A proto otázka na pana Enta. To, co tady nezaznělo, je, že na tom soutoku Berounky s Vltavou, tak tento projekt není první, ale je to už třetí, když vemu takový ty jenom ty největší balíky projektů. Jeden vznikal za pana primátora Béma, druhý, řekněme, vzniknul na popud pana starosty Radotína, pana Hanzlíka a tohle to je třetí pohled a
není tam hnuto absolutně s ničím. To není kritika, to je prostě stav, který teďka popisuju. A moje otázka je, jakým způsobem vlastně plánuje v tuto chvíli IPR a případně spolek prolomit tohleto nekonečné studování, kdy každá nová vláda města úplně zcela popře to minulé. To znamená, tam ta meziotázka zní, jak budou vycházet nebo jak budou využívat tak hluboce zpracované studie, které tam byly zpracovány, ty první dvě, o kterých jsem mluvil, která se nazývaly tenkrát Radotínská jezera. A druhá otázka, jak udělají nebo jakým způsobem chtějí ukotvit tenhle ten projekt tak, aby nedošlo k tomu, že bude jenom jedním z řady a vlastně nepovede k výsledku. A tím pádem i pan Lenz vlastně bude mít ten vzor v tom, že se bude neustále studovat, ale nakonec výsledek se nedostaví. Takže to je otázka na pana architekta Enta. Děkuji. Já bych to teda vzal odzadu, tak si myslím, že to ukotvení je v tom, že se tam co nejrychleji začne něco dít. Jo. Já jsem tam ukazoval tu obnovu Lužního lesa v Lipencích, tam je záměr obnova údolnice řeky a ono se tam už děje, jako tam vlastně byl, nebo jakoby výraz toho společného úsilí, výsledek je to třeba, že parlament České republiky vyškrtnul splavnost, nebo řeku Berunku ze splavnosti, což byl projekt jako naprosto šílený, který by zničil tu řeku až do Berovna, kde jsou chráněné krajinné oblasti, a tu příměstskou krajinu mezi Lipencem a Radotinem by zničil tím, že by tam udělal průplav. Jo. Ono se to nezdá, mám pocit, jako že nebo zvenku to vypadá, jako, že se nic neděje, ale ten projekt vlastně se ukotvuje a probublává. A co se týká toho, těch Radotinských jezer, tak vlastně ty právě vznikly tak, že byla nakreslená studie a ukázalo se, že vlastně to tam nikdo nechce z těch místních. Jo, a myslím si, že vlastně díky tomu, že postupujeme jakoby v úzký vlastně participaci s těma místními, tak doufáme, že až se nakreslí studie, tak nikdo neřekne, my to nechceme, protože ta studie bude vlastně takzvaně participovaná a bude na ní panovat nějaká společenská dohoda. A díky tomu ten projekt vlastně trvá tak dlouho. Já se můžu, jestli dovolíte. Já se omlouvám, jenom technická k tomuhle tomu. Já jenom pokud... Pokud si někdo bude chtít přehazovat takhle jakoby reakce, tak máte 20 sekund a když vy budete chtít reagovat, tak máte 10 a když vy budete chtít reagovat, tak 5. Jo? Já odpovídám. Jako. Já jenom říkám, abychom se tady netočili v kruzích. Reagujte, prosím. Opravdu jenom strašně rychle, protože chápu, že jde o Miladu, ale mě jde ne teďka v tuto chvíli o Berounku, ale o tu realizovatelnost toho projektu, protože to vyřazení ty Berounky, já už ani nechci případně, když nebude prostor odpověď, ale to vyřazení Berounky jako splavné řeky, přiznám se, nebudu lhát, se ve střetu zájmu, že jsem bývalý ředitelství vodních cest, který tenhle ten projekt právě připravoval a došlo k tomu, že poslanci hlasovali o úplně jiném projektu, tam nemělo dojít k žádné splavnosti a zničení toho toku a samozřejmě Senát se k tomu bude vracet, takže ještě není vyřazen ten projekt. Děkuji. Děkuji. Chcete reagovat? Ne, dobře. Ne? Jo. Jenom krátce tady vidět, jak je to složitý jednání se státem a mám pocit, jako když je tady nějaká technokratická věc, tak je to strašně složitý vlastně s tím něco udělat. Jasně. My se tady těch legislativních omezení budeme dotýkat asi ve všech těch podobných projektech podobného měřítka. Je to prostě nová věc a legislativa našeho státu funguje někdy relativně pomalej, než by bylo třeba. Takže pokračujeme dál. Tamhle máme dotaz zezadu. Dobrý den, Petr Veselý ze Srbic. Mám takový dotaz na pana ředitele palivového kombinátu. Jak zmínil na začátku té vize, tak samozřejmě je tam všude nevytěžený uhlí. Srbice, Kateřina, Klubka. A samozřejmě do téhletý Milady se bude investovat plno peněz. Je tam nějaká vize, ale přeci jenom pořád je tam nějaký uhlí do budoucna, je ho tam docela dost. Jaký jsou záruky, že třeba za 20 let investice do té Milady se to všechno nezmění? Je pěkný, že nějaká projekce funguje třeba u Prahy na Soutoku, OK, super, ale tadyhle jsou trošku jiné podmínky i jako do budoucna. To by mě jako docela zajímalo, jestli je na to nějaká odpověď.
Já se na to pokusím zareagovat. Ono to má dvě úrovně. Ta první úroveň, tou jsem se tady snažil v podstatě v té své prezentaci nějakým způsobem naznačit, a to je ta symbioza té pradávno minulosti, to znamená toho uhlí s tím, s tou budoucností. Ten věčný střed, který tady v té oblasti byl, to znamená, což byla jedna z těch blokačních podmínek, pro co se tady v podstatě nemohlo nic plánovat, tak ten se nám, jak jsem říkal, podařilo vyřešit tak, že jsme našli kompromis, že to území se odblokovalo. To znamená, je to dnes v pozici, že jakmile toto se protáhne tím schvalovacím procesem, tak výsledkem toho bude to, že v tom území, tam, kde se plánuje na Miladě ten rozvoj, tak tam to uhlí jako takové, jako technická překážka nebo legislativní překážka vadit nebude. Ta faktická věc je to, co jsem tady říkal, to znamená, to uhlí tam bude pořád. S tím je potřeba nějakým způsobem žít. Nicméně, já jsem dnes ráno na to téma diskutoval s některými kolegy v Chomutově, kde jsme byli. Je potřeba se na to dívat, a to už je ta druhá část té odpovědi, je potřeba se na to dívat z toho celospolečenského vývoje. A nejenom tady u nás, ale i v celé Evropě. To znamená, ta situace je dnes taková, že před 10 lety si v podstatě nikdo v celé Evropě nedokázal představit to, že by energetiky jednotlivých států byly postaveny na něčem jiném, než je hnědé uhlí. Dnes ta situace je taková, že se otevřeně hovoří o tom, a když se podíváme tady přes kopečky do Německa, což je v podstatě země, která tady v té oblasti jde, řekl bych, hodně dopředu a je takovým určitým průkopníkem, tak se hovoří o tom, že rok 38 nebo rok 35 bude tím rokem, kdy se v podstatě hnědé uhlí jako takové přestane využívat pro energetické účely. To je neuvěřitelný progres tady v té oblasti. To je proces, který se prostě nedá zastavit. A ten proces v podstatě není jenom za těmi kopečky, za tou hranicí, ale on postupně jde sem k nám. To znamená, tady v tu chvíli to, že tady je to uhlí, ano, ono tady bude. Ono tady bude fakticky pořád. Ale v tuto chvíli se bavíme o tom, že když ten proces sem k nám doputuje, to znamená, že i Česká republika v roce 2038 nebo v roce 2040, tak jak nám dneska kolega z ČEZu říkal, odstaví v podstatě všechny, veškerou výrobu, která je založena na spalování hnědého uhlí, tak tím se v podstatě nastaví podmínky takové, že na další období, a budeme se bavit o několika spíš staletích než desetiletích, pokud nenastane skutečně nějaká energetická katastrofa, tak to uhlí zůstane tak, jak tam je. A to je skutečnost, se kterou teď musíme pracovat. Jiné řešení tady v tu chvíli v podstatě není. To znamená, máme dvě možnosti. Papírově ho odepsat, to znamená tak, jak už jsem říkal před chvíli, že to řešení se našlo. A za druhé, to je ta celospolečenská orientace na jiné zdroje. Tak, aby tady ty zdroje, které jsou pod tou zemí, nebyly potřeba. A to je proces, který tady v tu chvíli běží. Takže na tu vaši otázku odpovídám, já osobně jsem tady v té oblasti optimista. Tím ale neříkám, že to ložisko jako takové, nebo ta ložiska, že třeba do budoucna, třeba za několik staletí, nebudou potřeba. Ono se to klidně může stát. Já teda doufám, že se to nestane, ale je potřeba s tímto způsobem k tomu přistupovat. To znamená, teď je ta situace taková, kdy si myslím, že můžeme říct, že po několik staletí to území zůstane tak, jako teď dotvoříme. Dobře, děkuji. Mám ještě jenom dvě otázky. Jedna ta mě zajímá hodně, já jsem tady loni nebyl, proč ty pláže... Já vás poprosím jenom krátce, abychom dali prostor. Určitě, ostatním. Proč ty pláže nejsou pískový teda? Já jsem tady loni nebyl. Já se na to pokusím rychle odpovědět. Ta situace je poměrně jednoduchá. Když se na to jezero podíváte, tak tam v té oblasti, kde jsou ty pláže, jsou mimo jiné postaveny i vlnové rozražeče. A to především z toho důvodu, že když tam fouká, tak skutečně ty vlny jsou poměrně intenzivní a jednak by nám ten písek smívali, to je první věc. Druhá věc je ta, že na rozdíl od toho Německa, kde v těch podmínkách, kde se těží nad tím uhlím jako nadloží, je všude písek, oni tam ty pláže vytvářet nemusí. My tady máme jíly. Ty jíly jsou poměrně rozbředavé, to znamená, jakmile se do nich dostane voda, pokud bychom na ten jíl nedali něco, co vám pomůže se na tom povrchu udržet, tak byste se do toho jezera broudili po kolena v blátě.
A ten kámen, který tam je teď, je v podstatě ten materiál, který z hlediska toho, co se tam dlouhodobě diskutoval o tom, co tam dát, vyšel skutečně nejlépe. Takže to je ten důvod toho, proč tam je v tuto chvíli pro někoho ten poměrně nepohodlný kámen, abyste se do té vody dostali poměrně příznivě, protože ta matka příroda nám tady ty lepší podmínky prostě nepřipravila. Děkujeme, posuneme slovo dál. Dobrý večer, moje jméno je Jiří Schauer, chci se zeptat tady pána z ornitologických teda služeb nebo se zkušeností. Doufám, práce všeho druhu. Ne, tak jak jste zmínil, tak říkáte, že je to zimoviště prostě nebo respektive pro jedno z 10 nejvýznamnějších v rámci celé České republiky. Neuvažuje se teda nějakým způsobem o tom, že by snad to zapadalo do systému Natura 2000 prostě na vyhrazené lokality prostě ptactva a tak dále. Jaké je to fázi, co se týče toho početního výskytu těch druhů? Nevím o tom, že by se něco takového chystalo. Vlastně ukazuje se teď už využití jezera lidmi je velmi intenzivní. Ten pohyb i v zimě je tam poměrně velký, naštěstí ne na vodní hladině, ale hlavně okolo jezera ptákům to nedělá problém. Takže v současné době myslím si, že ani nejsou žádné požadavky, aby se nějaké takové chráněné území realizovalo a nikde jsem neslyšel o tom, že by se něco takového chystalo. Takže teď vlastně v současné době tam ptáci s lidmi koexistují bez problému. V letošním roce tam bylo několik druhů, které byly třeba jenom tady u nás na Miladě v celé republice, Potáplice lední, Kajka mořská. Zimovali tam celou zimu, odletěli až vlastně s tím příchodem tepla. Takže těm ptákům, pokud zůstane kvalita vody taková, jaká je, nezačne se tam rybařit nebo nezmění se výrazně rybí obsádka, tak si myslím, že i s lidmi tam budou dobře fungovat. Případně tam nezavedeme nějaké zimní hladinové sporty ve velké míře, to by byl velký problém. Tak ještě jeden dotaz směrem k vám. Já jsem při studiu teda zde na Fakultě životního prostředí zpracovával dokumentaci a zabýval jsem se fytoplanktonem a eutrofizační nádrží tady, která samozřejmě má svůj účel u té Milady. Chci se vás zeptat ještě, co se týče toho mola, viděl jsem zpracovanou EU na přístav a tak dále. Proč to nějakým způsobem vám vadí z pohledu toho, bylo by toto využití prostě v rámci nějaké té rekreace a toho společenského prostě i vyžití pro blízkou občanskou veřejnost města Ústí nad Labem a přilehlých obcí? S tím molem tam byl problém prostě jenom v tom konkrétním umístění. Vlastně to molo je v té nejchráněnější části, možná proto taky tam bylo plánováno, ale je to jediné místo, kde vlastně v hnízdní době některé ty vodní druhy mohou hnízdit. Ty vlny tam jsou nejmenší, jsou tam velké rákosiny, takže potápky, roháči, moták, pochop, slavíci, modráčci hnízdí právě v této části. Kdyby se to molo posunulo o 100 metrů, nebyl by s tím žádný problém, nebo o 200, ale prostě tam ten proces legislativní začal a prostě, jak to tak bývá, prostě ty strany byly zatvrzelé, takže došlo k tomu vlastně, ono už se staví, takže vlastně soud nedal žádný odkladný účinek, takže molo tam asi bude, je prostě jenom na nešťastném místě a v té době nikdo nebyl přístupný diskuzi, takže molo, kdyby se posunulo o kousek klidně do té zátoky, tak by nebylo problém, ale jde o to, že prostě zrovna toto je to nejlepší místo pro hnízdění, které na té Miladě je. Já bych jenom zaapelovala, tamhle vzadu máme, když tak, prosím, žádost. A já bych jenom řekla, využijte toho, máme tady naše politické zástupce, kteří jsou přeci jenom ti, kteří za nás v rámci těch obcí rozhodují, takže nebojte se jich ptát taky. A tamhle, jo, už tam míří. Jo, takže... Jo, pardon. Jsem byl trošku teďko zmatený, tak omlouvám se. Radovan Vítek, Ministerstvo životního prostředí, žijící, člověk žijící zde v Ústí nad Labem. Mám dotaz na pana magistra Lence ve věci té studie, té krajinného nebo využití jezery Milada. Jak jste vlastně se tady správně zmínil, tak je to potřeba správně nadefinovat, zadat ten úkol, aby vlastně ten krajinný inženýr nebo ty týmy těch krajinných inženýrů mohli k tomu přistoupit tak, aby zrealizovali optimální návrh toho řešení pro budoucnost. A v souvislosti s tím se chci zeptat, jestli, jak je koncipované to zadání? Je zadání koncipované opravdu jenom na Miladu, anebo je koncipované na celé Podkrušnohoří
anebo je koncipované pro každé to jednotlivé jezero nebo tu lokální oblast, které tu budoucí oblast, řekněme, tu rekreační podkrušnohoří budou tvořit. Protože mě napadá jedna věc, že v případě, že by to bylo koncipované individuálně všechno, tak se můžou navrhnout řešení u každého jezera taková, která se budou jevit jakoby optimální, ale v tom čase budoucím si mohou navzájem konkurovat, jo, aby nějakým způsobem to zapadalo do sebe, jako ta šňůra perel těch jezer, co se týká využití aktivit a podobně. Takže tohle to je můj dotaz. Děkuju. Tak co se týče Milady, to zadání, jak už tady bylo řečeno, je to záležitost, které se věnujeme skutečně intenzivně přes rok. Rok na to téma diskutujeme a myslím si, že jsme v současné době ve fázi, kdy opravdu už jsme se dostali do stádia, kdy si myslím, že jsme si vydiskutovali se všemi těmi aktéry těch diskuzí, které jsme vedli na všech úrovních, asi to podstatné a jsme schopni na základě toho už nějakým způsobem dodefinovat to zadání takovým způsobem, že si myslíme, že skutečně bude obsahovat to nejlepší pro to území. To je ve vztahu k Miladě. Ve vztahu k tomu celkovému dotazu, to znamená řešení celé té podkrušnohorské pánve, ono je potřeba tady v té souvislosti vnímat ten rozměr. Ten rozměr, o kterém se tady bavíme, já jsem to dnes ráno říkal v Chomutově, my se bavíme o území, pan kolega tady říkal 1300 hektarů, jestli si dobře pamatuju, my se tady bavíme o 400 kilometrech čtverečních, to jsme řádově úplně někde jinde. 350 vlastníků tady, to jsou desítky tisíc vlastníků. To znamená, to celkové řešení, to celkové uchopení je věc, která je neuvěřitelně složitá. Na ní se pracuje, na té koncepci, to, co jsem tady už na začátku řekl, od roku 2015. Od roku 2015 se postupně zpřesňují zadání nejenom pro celek, ale pro ty jednotlivé konkrétní lokality, právě proto, aby nedocházelo k té třeba v některých případech nežádoucí konkurenci, ale naopak, aby to vytvořilo jednotný prvek, který bude fungovat takovým způsobem, že tomu území do budoucna přinese to pozitivní a ne to negativní. Není to jenom práce na 4 roky, to bude práce ještě na dalších třeba 5 let. Protože do současné doby se nám podařilo postoupit jenom o kruček dál. Ale co je podstatné? Podařilo se to, že ta veřejnost to začala vnímat. Že jsme rozproudili diskuzi tady na to téma. To znamená, že to není tabu a že je potřeba se skutečně o tom bavit a je potřeba to připravovat. A tak, jak jsem řekl, tak Milada, to je v podstatě jako taková malá laboratoř, na které jsme se všichni učili. A teď vlastně to chceme postupně přenést na ty jednotlivé lokality a tady tím způsobem se vlastně přiblížit k tomu, že tomu celému území, to znamená těm 400 kilometrů čtverečním, dáme nějaký řád, nějaký smysl a na konci, když to všechno sečteme a potrhneme, což bude třeba i za několik desítek let, tak si budeme schopni, my už asi pravděpodobně ne, ale ty, co to budou dodělávat po nás, říct, že jsme skutečně vytvořili něco, co dává smysl. A není to věc, která je opravdu jednoduchá. Přesahuje to zásadním způsobem rozměr Milady. Ale jsem rád, že jste se na to zeptal, protože to je věc, která, ta Milada je jenom střípek té mozaiky. Ale my ji všude používáme jako ten etalon. Děkujeme. Tamhle máme, já teďka, už tady sedíme 2 hodiny, jste dobrý, že to dáváte. Tamhle máme ještě jeden dotaz, poprosím krátce, stručně, a pak tady vepředu ještě jeden, a pak už vás... Tak, Jitka Fikarová, jsem architektka, urbanistka a dotazy jsem teda měla připravený víc než jedna, ale věřím, že budou velice stručný. Pane Lenz, v roce 2014 jste sliboval přede mnou na jednom jednání, že bude odepsáno chráněné ložiskové území, respektive dobývací prostor Chabařovice. Stalo se tak? Tak, dobývací prostor byl zrušen, to asi víte. Co se týče chráněného ložiskového území, tak od té doby tam došlo k jedné redukci, poměrně zásadní.
ta už je dnes platná a ta druhá redukce, to znamená ta, která by měla odblokovat to území, tak to je to, co jsem říkal, to znamená, to řešení je, je to součástí materiálu, který teď půjde v květnu do vlády, to je ten důvod toho, proč se to ještě nezrealizovalo. Ten materiál měl být schválen vládou už v loňském roce, není to o tom, že ten materiál má nějaké vady. Je to o tom, že do toho koncepčního řešení se nezapojil pouze Ústecký kraj, tak jak to bylo původně, ale připojili se tam ještě kraj Karlovarský a Moravskoslezský. To znamená, ty jakmile se dořeší, vládou to projde, tak toto území se tímto způsobem odblokuje. To bude ten třetí krok, poslední. Takže by mělo být zrušeno teda. Tak, otázka dvě. Říkal jste, že jste jedinými vlastníky všech těch, budu umilady pouze, nebudu se rozšiřovat. Pozemku, že jste jediný vlastník, což všichni berou jako, že je úžasná věc, protože se nemusíte s nikým dohadovat. Nicméně to území někomu patřilo, nějak bylo, vy jste tam dolovali, tak se ptám, jak to jednou bude. Budete to vy nějak prodávat, nebo jaký jsou vlastně do budoucna výhledy s těmi pozemky? Vy tam budete podnikat, nebo jak se změní vlastnictví těch pozemků, nebo si to ponecháte? Poprosím pana Lence o velmi stručnou odpověď na tuhle velmi složitou otázku. Já se pokusím. V tuto chvíli jsme vlastníci, protože v podstatě jakákoliv těžební organizace, která jde těžit, tak si musí vypořádat majetkové střety. To znamená, v minulosti se provedly výkupy a z toho důvodu se to stalo majetkem těžební organizace, to znamená v tuto chvíli my jsme tou těžební organizací, takže je to naše. To, čí to bude do budoucna, to je právě záležitost, kterou tady s kolegy, kteří tady vedle mě sedí, řešíme už několik let, kdy se snažíme nějakým způsobem se dohodnout o tom, jak to vypořádat. To znamená bezúplatný převod, kombinace bezúplatného převodu s úplatným převodem, úplatný převod. A do toho nám neustále, budu říkat legislativci, nejenom u nás, ale nás bohužel na základě předpisů, které jsou transponovány z Evropské unie, hází klacky pod nohy, to znamená veřejná podpora a tak dále a tak dále. Takže to vyřešení, to celkové vyřešení toho majetkového uspořádání budoucího, to je právě záležitost toho, abychom našli společnou řeč s kolegy s obcemi. To znamená, ve chvíli, kdy budeme vědět, co tam na konci bude, tak kolegové z obcí si řeknou, zda je to pro ně to podstatné, co tam chtěli mít a zda jsou odstraněny všechny překážky a jsou připraveni to území jako takové si převzít. Tak děkuju, já poděkuju paní architektce a omluvím se, když tak až po skončení, teďka tady máme ještě dva slíbený dotazy, abychom pak propustili lidi na vlak. Omlouvám se. Tady vepředu a potom tady těsně vepředu. Dobrý den. Krátce. Já se jmenuji Martin Hausenblas. Chtěl jsem říct, že já vnímám posun osvětelné roky v oblasti té diskuse. Já vám za to chci poděkovat, protože je to nádhera. Před pár lety tohle to vlastně nebylo možné, takže já vám za to děkuju, fakt si toho velmi vážím a podle mě je to jako velký krok upředu. A teďka k té otázce, ten projekt toho soutoku narážel vlastně na finance, my jsme tady trošku jiné situace, nebo možná bude narážet na investice do toho území a tak dále, my jsme v trošku jiné situaci. Já bych se chtěl ptat konkrétně paní Gabriely Nekové a pana ředitele Lence, jakým způsobem, jestli můžeme být napojeni na státní rozpočet, jestli ekologické miliardy tam jsou nebo nejsou, jak ty peníze vypadají, no, odkud to budeme financovat, až se tedy jako úspěšně dotřeseme do toho, že víme, co chceme, tak z čeho to třeba případně zaplatíme, protože ta města jako taková na to ten kapitál nemají. A myslím si, že jako zainvestované území, které má nějakou ještě nějaké rysy udržitelné, že to funguje jako celkově, tak jsou schopné převzít, ale jinak to není možné. Děkuji za pozornost. Děkuji za tu otázku. I proto já jsem se tady kolegy ptala, jak si představují financování potom té realizační fáze jejich projektu, protože je to pochopitelně to, co i my řešíme v kontextu jezera Milada a dalších jezer. Rozdělme si ty pomyslné balíky peněz na dvě části. Jedno jsou zdroje na rekultivaci, sanaci toho území po těžbě. Na to jsou vytvořeny prostě nějaké zdroje, z nichž jsou ty práce, nebo byly ty práce na Miladě financovány. Ještě částečně jsou. A pak musíme hledat zdroje
na něco, co v tuto chvíli nazýváme resocializací, návrat toho území k užívání člověku, na vybudování té vlastně nejenom infrastruktury ve smyslu silnice, kanalizace a tak dále, ale na tom tam opravdu vybudovat rekreační zařízení, vybudovat tam různé prostory pro podnikání, vybudovat tam třeba i ty přečerpávací elektrárny nebo vytvořit podmínky pro výstavbu rodinných domů. A na to v tuto chvíli samozřejmě ty zdroje hledáme. Je to i úlohou programu Restart, proto také spolu velmi úzce spolupracujeme. A v tuto chvíli společně s celou řadou aktérů z území připravujeme v rámci Ministerstva pro místní rozvoj program dotační titul, který by se měl stát součástí nového programového období po roce 2021 a měl by vlastně přispět i skrze evropské fondy k financování těchto záležitostí. Je to samozřejmě podobně jako všechno to, co už tady zaznělo poprvé, je to pro nás nová věc, kterou budeme v České republice realizovat, naráží také na řadu legislativních problémů, ale velmi, velmi intenzivně se tomu věnujeme. Děkuju velmi a tady poprosím Honzu Harcíníka, kolegu, o velmi stručný koncový dotaz, pozitivní, všeobjímající a tak. Dobrý večer, tak moje jméno je Jan Harciník, jsem architekt z Ústí tady a nevím, jestli to úplně splním, tyhle všechny podmínky, ale můj dotaz směřuje především k zástupcům měst. Ten dotaz považuji za celkem důležitý. S povděkem sleduju ty události s připravovanou mezinárodní krajinářskou soutěží, vlastně ty aktivity palivového kombinátu a tak dál. A to, že do těch příprav jsou zapojeni přední představitelé České komory architektů a další odborníci, to mě přijde skvěle. A ovšem jako stěžejní krok mi přijde hlavně také ta dohoda těch budoucích správců toho území. Hnedka vedle dobře sestaveného zadání dohoda vlastně, jak to území bude dále spravováno, kdo ho bude nejenom investovat, ale kdo bude vlastně ty prostředky na tu správu vlastně získávat. A jakým způsobem se tedy vlastně obce zapojují do přípravy tohoto zadání a jakým způsobem počítají s tím, že jednou se o to vlastně budou starat. Poprosíme. A druhý dotaz ještě, který s tím souvisí, je... To už že... omluv mě, Honzo, jako my už to fakt nedáváme časově. Když tak po skončení. Poprosíme o reakci na tenhle ten jeden dotaz ohledně zprávy. Takže já možná začnu... Za kolegy v podstatě začíná velmi fungovat dobrovolný svazek obcí, který má iniciační roli i ve vztahu potom k panu Lencovi jako zástupci paliváče, který je dneska investorem a u nás je to otázka toho, jak se budeme zapojovat do té krajinářské soutěže budoucí. My bychom do toho chtěli vtáhnout v podstatě mladé lidi, architekty, mladé studenty a v rámci jakoby široké diskuze napříč tedy i vámi jako veřejností tady bychom chtěli dávat ty podněty pro tu krajinářskou soutěž, kterou v podstatě bude potom hradit palivový kombinát. Co se týče té budoucnosti, kdy bychom měli vystupovat jako správci, tak je to právě záležitost financí a omezení, které tam budou platit v oblasti převodu, protože v případě, že dostaneme prostředky bezúplatně, pak nebudeme moci na těchto pozemcích nechat fungovat developery a tak dál, čili ta otázka je daleko složitější. Nadám to kolegům. Já bych se chtěla zeptat, reagujte jenom, pokud máte pocit, že je ještě co k tomu dodat. Já bych jenom chtěla se zeptat i palivového kombinátu, teď to otáčím trošku, bude vyhlášena nějaká architektonická soutěž na území a krajský úřad nedávno vyhlásil výběrové řízení na něco obdobného.
aby se to trošku netlouklo, jestli to nějak nejde propojit, nebo z každého toho může být jiný výstup a myslím si, že by to byla škoda. Já se omlouvám, já myslím, že už se tady tak vazbíme do nekonečna. Můžu na to zareagovat? Tak já se omlouvám, že beru tady panu řediteli slovo, já jenom, abychom to už nějak ukončili. Samozřejmě těch studií vzniká víc, děje se to téměř ve všech územích, není to samozřejmě úplně dobře, že se to nekoordinuje. Myslím si, že to je závažný problém, že se to nekoordinuje. Na druhou stranu, obě dvě ty studie, nebo řekněme ta soutěž a ta územní studie, co se zpracovává krajem, mají trochu jiný záměr, trochu jiný měřítko a zatímco ta krajská územní studie, kterou zadává kraj, je dělaná vlastně z důvodu toho, že na to odkazují zásady územního rozvoje, takže je to vlastně vyžádaný dokument, který má sloužit primárně jako podklad pro územně plánovací dokumentaci, tak ta soutěž, co má vyhlašovat vlastně palivový kombinát, je v trochu menším měřítku, to znamená, že už je orientovaná spíš na to území těsně kolem toho jezera i s nějakým detailem, řekněme, stavebně rekreačním a budou tam být řešený jakoby, to fázování a tak dál. Takže já si myslím, že je vlastně dobře, že vznikají ty dvě studie zároveň a že snad se podaří je nějakým způsobem skoordinovat aspoň v průběhu a ideálně teda po skončení obou dvou by mělo dojít k nějakému synergickému kroku, kdy ta územně plánovací dokumentace vzejde jako ideálně s obou dvou. Takže tady tím já to takhle hloupě tady ukončím. Ještě bych, už nikomu nedám prostor, když tak potom dole. Tak já bych jenom chtěla říct celkově, že pokud my docílíme nějaké společenské schody, pokud se nám podaří vlastně komunikovat dohromady a dostat se k tomu, že ten veřejný zájem převáží nad tou ochranou těch ložiskových území, tak myslím si, že není nikde problém. Že problém je spíš se domluvit, že jakmile se domluvíme, tak už to půjde. Ale jas, když se chce, tak to půjde. A já bych teďka vás ráda pozvala na další díl, který proběhne 6. června. A nám se ta voda, to téma vody tak zalíbilo, že vlastně teďka se tady bavíme o nějakých velkých projektech, řekněme takových těch jako chlapských, že napustíme si tady jezero a tak dál. Ale zároveň ta voda je strašně potřebná řešit v každém měřítku. A my bychom se rádi zaměřili na to, teď v době přibývajícího sucha, řekněme nějakých výkyvů počasí častých, tak bychom se rádi dostali k tomu tématu, jak tu vodu udržet ve městě, jak tu vodu udržet v krajině. A abychom nedopadali tak jako tady, nebo abychom nějakým způsobem byli schopni reagovat na to, co se teď bude častěji a častěji stávat, a to je, že tohle je fotka někdy ze srpna, naprosto vyschlá louka, nedostatek vody, eroze, problém se sesycháním stromů v lese a tak dál. Takže jakým způsobem můžeme zadržovat vodu v krajině a zároveň jakým způsobem můžeme adaptovat naše městské prostředí na to, jaké jsou vlastně kroky i v rámci toho města, abychom lépe využívali dešťovou vodu, abychom lépe využívali vodní toky, abychom dokázali dělat město odolné a žitelné i v létě. Tohle je třeba krásný příklad z Kodaně, kde se daří vlastně zamezovat povodním tím, že se vytvoří takhle prostě speciálně vymyšlené parky. Takže ještě jednou zvu vás 6.6. od 18.30 zase sem. Bude to zase o vodě. A teď potřebuju tady finální tahák. Já bych chtěla poděkovat všem vám, že jste přišli a vydrželi. Je to neuvěřitelný, to je celovečerní film tohle. Chci poděkovat všem představitelům obcí, že si našli sem tu cestu. Budete je mít ještě dole k dispozici potom, pokud zůstanou. Ještě ne. Zaslouží si to ale i za chvíli. Bychom tleskali furt. Děkuji všem hostům, kteří dorazili. Děkujeme našim partnerům, děkujeme PKU, děkujeme grafickému studiu Šapito, který nám dělali tady tu grafiku. Děkujeme a teď přichází překvapení. A to je, že dole máte připravené vodní občerstvení. Takže děkujeme Sushi Shikigami za to, že
že můžete ochutnat jejich vodní občerstvení. Děkuju lidem z revize, kteří to s náma dělají, kteří dneska bravurně vyřešili technické problémy těsně před začátkem. Takže vy, kteří máte resty ohledně vyzvednutí cen z té kampaně, dole se zastavte, nevím kde. Víme kde, nevíme, prostě si mě najděte, já vás přesměruju. Co se týče toho, že to tady děláme bezplatně, samozřejmě, kdybyste nám chtěli přispět, budeme moc rádi, jsou tam dole kasičky. Zároveň vás teda zvu na to občerstvení a zároveň budeme moc rádi, když nám necháte zpětnou vazbu. Pište nám e-maily, pište nám na Facebook, pište nám dole do archů svoje, tam jsou papíry, můžete napsat svoje jméno, příjmení, e-mail, my vám pošleme novinky a tak dál. A to je všechno. Takže děkujeme moc. A samozřejmě teďka, když to rozpustíme, budeme rádi, když někteří z vás zůstanou dole, pokud můžete. Budeme rádi, když se tady spojí auto s naším hostem, abychom ho byli schopni odvést. A užijte si zábavu dole. Děkujeme.